včetně hostů, zástupců příspěvkových organizací, zástupců školství. Opět jsme se snažili tím, že v platnosti stále ta pandemická vyhláška, my musíme mít roušky a je potřeba dodržovat nějaká opatření, tak aby se zastupitelstvo konalo v tom komornějším duchu, čili jsme nezvali zástupce jednotlivých školských zařízení a podobně. Takže v tuto chvíli konstatuji, že jsme usnášení schopní, pokud některý člen zastupitelstva požaduje, aby vystoupení zápise bylo zapisováno doslovně, nechte to prosím předem upozornit. Návrhy usnesení a rozhodující návrhy dávejte prosím nejprve ústně, potom písemně na žlutých formulářích návrhovému výboru, který bude tam na levé ruce. A interpelace podávejte prosím písemně na zelených formulářích, možná konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte jako zastupitelé u sebe, případně jsou prezentace. Distančně nemáme přihlášeného žádného zastupitele, čili nebudu to tady recitovat. Občané, kteří mají zájem se přihlásit do diskuze, ty bych prosím požádal, aby v souladu s jednacím řádem se prokázali u organizačního administrativního oddělení u prezentace buď trvalým bydlištěm, občanským průkazům nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednání bodů programu podávají prosím občané v souhledu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předají před projednáním příslušného bodu k návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní. Rovnou bych navrhl ověřovatele zápisu. Dovolím si navrhnout pana Zdenka Pastrňáka a pana zastupitele Josefa Zobala. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat o zazněnku signálu, kdo je prostě pro, kdo je pro, kdo se zdržel. Bylo přijato. Dále bychom zvolili návrhový výbor, dovolil bych se navrhnout pana zastupitele Kubisuda, pana zastupitele Provazníka a paní zastupitelku Křivánkovou. Jsou to nějaké návrhy, případně změna doplnění? Nevidím, čili budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Návrh byl přijat. Děkuji, takže poprosil bych návrhový výbor, aby zaujal místo svého stolu a hned jak zaujmu místo a zaregistrují se, tak budeme pokračovat. Vidím, že návrhový výbor již zaujal s vámi, stačí, budeme pokračovat. V tuto chvíli bychom vyručili projednání programu 14. zasedání zastupitelstva městské části, čili otevírám rozpravu k programu, do které je přihlášen pan zastupitel Hrdlička. Dobré ráno, mé kolegyně, kolegové, vážený pane starosto. Já bych chtěl k programu navrhnout stažení bodu 7, pánu změna zemního plánu revitalizace budov a td. Jak jsem avizoval před několika dní e-mailem vám a předsedům klubů, zdůvodním procesy, kterým by se komunikace nedostala. Vlastně pod tímto bodem by se měla projednávat změna územního plánu, která v důsledku má umožnit jednak výstavu nebo revitalizaci budov skutečně metanové budovice, jak stojí v názvu. Dále ovšem by se mělo jednat o jeden záměr, který je popsaný jako dílem bytový, dílem obchodní, dílem rekreační. A důvodem, proč navrhujeme
stažení tohoto bodu a ponechání dalšímu projednání je, nebo jsou vlastně dva. Jeden z nich je, že ta změna územního plánu je vždycky jako nevratným krokem a takhle by se k ní mělo z našeho pohledu přistupovat a měla by být vždy velmi pečlivě projednána nejen se zástupci všech klubů, zastupitelstva, které zde hájí zájmy všech občanů, ale i s občany samotnými. Takže tady vlastně my, jak jsem ji reklamoval, zatím bez úplně přímé jako reakce, postrádáme diskuzi, kterou bychom k takovou závažnému bodu čekali. Samozřejmě je to bohužel i tím, že tady nemáme nám Praze 13, nevím, jestli jako téměř jediné městské části, výbor pro územní rozvoj, který jsme navrhovali zřídit a bohužel se to tady nesetkalo s ohlasem. Každopádně bod byl zřejmě, jak vyplývá z podkladů zápisu, projednám v komisi. Ovšem tam je jenom kladné hlasování vše, žádné další informace. Zároveň jsem upozorňoval v písemném návrhu, že zjevně chybí podklady, protože je tam odkazována objemová studie, která je dokonce v návrhu bodu zmiňována, jakože je předkládána zastupitelství. Tu návrhovou studii, vlastně ano, děkuji za reakci, to byla vlastně jediná reakce, jsme dostali možnost přijít se včera podívat na tu objemovou studii, která má několik desítek stran, ale jedna věc je samozřejmě, že ta studie teda teď je k dispozici, druhá věc, že by vyvolala spoustu otázek, nad kterými by se teprve mělo diskutovat. No a ten vlastně druhý důvod, kromě těch chybějících materiálů, je ta absence toho projednání s občany, protože samozřejmě jako je to vždycky politicky nepříjemné, co si budeme povídat, někomu se některý záměr líbí, někomu se nelíbí, tak to prostě je, ale u tak zásadní změny, kterou vlastně jako my sami schvalujeme, si myslím, že by mělo být naprostou samozřejmostí a máme tady k tomu i nástroj výbor pro místní agendu 21, aby se projednávaly ty body s veřejností. To znamená, za nás návrh v tuhle chvíli na stažení bodů, získání dostatečného času pro to, abychom se mohli seznámit s materiály, které ve chvíli předložení nám nebyly k dispozici, a zároveň, abychom mohli otevřít diskuzi nad tím, jakým způsobem hodným bychom tu záležitost mohli projednat s veřejností. Takže to za náš klub Zeleně a Piráti byl třeba. Díky. Děkuji, čili je tady hlasovatelný návrh o vyřazení tohoto bodu, dále k materiálu, respektive bodu program jednání zastupitelstva. Nikdo se nehlásí, čili v tuto chvíli budeme hlasovat o protinávrhu, jestli tomu dobře rozumím, to znamená vyřazení bodu číslo 7. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 11, proti 17, zdrželo se 6, návrh nebyl přijat. Teď budeme hlasovat o programu jako celku, původně navržený program radou. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, proti 3, zdrželo se 8. Program byl schválen, takže v tuto chvíli budeme jednat podle schváleného programu. Prvním bodem je rozbor hospodaření městské části Praha 13 za první pololetí 21 a účetní závěrka za první pololetí 21. Předkládáme ke schválení rozbor hospodaření městské části. Hospodaření skončilo prvním pololetím přebytkem výši 71,3 milionů korun. Lze konstatovat, že ve druhém čtvrtletí letošního roku žádné skutečnosti podstatným vlivem na rozpočet nenastaly. Nejvíce finančních prostředků směřovalo především do oblasti školství, na zajištění činnosti spojených s výkonem státní správy a samosprávy, dále do oblasti životního prostředí a do oblasti sociální. Příjmová stránka rozpočtu byla naplňována daňovými příjmy, nedaňovými příjmy a transfery. Celkové příjmy byly schváleny v části 442,5 milionů korun. V průběhu prvního pololetí byly příjmy navýšeny na částku 532,2 milionů korun a skutečné plnění dosáhlo výše 246,1 milionů korun. Bonové příjmy byly naplněny do výše 7,8 milionů korun, byly plněny především místními a správními poplatky. Objemovně nejvyšší plnění bylo dosaženo u poplatku za užívání veřejného prostranství. Vliv na nižší procentní plnění této třídy měla daň z nemovitých věcí,
Správcem daní je finanční úřad a daň je městské části poukazována prostřednictvím hlavního města Prahy, čili tam došlo nějaké důvody. Nedaňové příjmy byly plněny ve výši 3,6 milionů. Dále přijaté transfery byly plněny ve výši 234,6 milionů korun. Neinvestiční transfery v rámci souhrnného dotačního vztahu probíhaly v souladu s plánem, stejně jako i transfery od hlavního města Prahy. Výdajová stránka rozpočtu celkové čerpání dosahlo výše 174,8 milionů korun, neinvestiční výdaje byly čerpány ve výši 154,9, investiční byly čerpány ve výši necelých 20 milionů korun. V průběhu prvního pololetí nedocházelo k nadstandardním požadavkům na čerpání výdajů, celkově nižší čerpání bylo obviněno provizorium rozpočtu, mimořádnými opatřeními v souvislosti s covidem a nižšími požadavky odborů na čerpání výdajů. Většina vynaložených výdajů směřovala do oblasti školství, dále do oblasti životního prostředí a do oblasti sociální. Podstatná část výdajů směřovala na zajištění chodu úřadu a činností související s výkonem státní správy a samosprávy, a to ve výši skoro 72 milionů korun. Tam si skutečně jenom upozornit, abyste viděli, tak jak jsem říkal před chvilinkou, kde ty příjmy za výkon státní správy máme v řádech jednotek milionů, tak skutečně ty výdaje na ten chod jsou násobně vyšší, skoro 100%, respektive ano. Takže tam opravdu dochází k tomu, že nedostáváme plně pokryto ani ze státního rozpočtu nebo rozpočtu hlavního města, které zase jde ze státního rozpočtu, čili na hlavní město bych tam to nebyl úplně tak přikrýt, tak není to prostě pokryto v zásadě peníze, které by měly sloužit na investice, na sekání trávy, když to řeknu, výstavbu hřiště a podobně, tak dáváme na chod státní správy zde na radnici. V průběhu prvního pololetí 21 byly z prostředků z prodeje bytových jednotek čerpány částky na jednotlivé akce schválené zastupitelstvem. Po podrobném tabulkovém přehledu, který následuje za důvodovou zprávu, jsou výdaje součástí čerpání příslušného rozboru v tabulkách, jsou označeny úze 12. Zdaňovaná činnost městské části Praha 13, celkové výnosy zdaňované činnosti za první pololetí 21 dosáhly částky výše 30,4 milionů korun, náklady dosáhly 13,1 milionů korun, za první pololetí letošního roku skončilo hospodaření zdaňované činnosti městské části Praha 13 ziskem ve výši 17,3 milionů korun, čili nezaznamenali jsme nějaké dramatické výkyvy. To je asi na úvod k tomuto bodu všechno a otevírám rozpravu. Rozpravu uzavírám. Hlásí se občan. Máte slovo. Dobrý den. Díval jsem se včera na ten rozklikovací rozpočet, protože ten materiál mám v dispozici. Vlastně tam zaujala jedna věc. Výdaje velice hrubě zaostávají za příjmy. A jako chápu, jedno, že jsou komplikace s koronakrizí, evidentně. Samozřejmě ještě další důvod, jak se zadlužovala, to naštěstí není. A přitom se tam někdo trochu na úkor rozvoje. Trhy 13, myslím, že to je. Stejně jako v předešlých rozpočtech, v zásadě to další investování probíhá zejména ve třetím a čtvrtém čtvrtletí, takže rozhodně nedochází k tomu, že bychom byli v nějakém dramatickém skluzu. Jak jsem už zdůrazňoval, byli jsme v rozpočtovém provizoriu, čili nebylo možné rozjíždět některé akce. A to jsou ty hlavní důvody, nicméně důležité vždycky je to čtvrté čtvrtletí, kde je vyhodnocení, kde se ta procenta a ta čísla potkají. Dále do rozpravy nemám nikoho přihlášeného, čili budeme po zaznění zvukového signálu hlasovat o rozboru hospodaření. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel.
Pro 22, nikdo proti, zdrželo se 11, návrh byl přijat. Dalším bodem je, jsou rozpočtové změny za měsíc květen, červen 2021. Tam bych chtěl zdůraznit v těch rozpočtových změnách asi nejdůležitější věci, které tam jsou. Jsou investiční dotace z hlavního města Prahy, za to bych chtěl poděkovat všem kolegům, kteří se zasadili o to, že jsme byli úspěšní hlediska získání některých finančních prostředků, ať už na přístavbu střediska sociálních služeb nebo vybavení 24 učeben základních škol, dále pak posílení mzdových prostředků a další prostředky na sociální právní ochranu dětí. Celkem je to ve výši zhruba 62 milionů korun. To je asi to nejzásadnější, co v rozpočtových změnách dnes máme. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Dobré dopoledne. Já bych měl dotaz ohledně materiálů, respektive jejich kvality, a teď nemyslím obsahovou, ale nějakou formální nebo vizuální. Já jsem se na poslední zastupitelství vás, pane starosto, ptal ohledně toho, z jakého důvodu nejsou nám zastupitelům materiály posílané v původní elektronické podobě. A vy jste říkal, že se o tom tedy poradíte s panem Temníkem, tak bych se jednak chtěl zeptat, jak to dopadlo, protože mám pocit, že asi z mého pohledu špatně vzhledem k tomu, že materiály opět přišly naskenované zase. A říkám to v tomto důvodu z toho důvodu, že jen z těch materiálů byl naprosto opravdu v tragické kvalitě, že spousta z toho nešla přečíst, byly tam bílé čáry přesto naskenované. A jako říkal jsem to už posledně, některé ty materiály přijdou, že opravdu jako hrančí strapnost, jak je to dodaný. Tak jsem se chtěl zeptat, jaký je ten důvod, proč to nelze dodat v tom původním formátu, jak to původně bylo vyrobeno. Díky. No, chvíli vám nedokážu odpovědět, protože teď nevím. Pan tajemník, jestli k tomu odpoví? Ne, takže v tuto chvíli nevím. Asi to musíme prověřit. Byť jsem minule říkal, že jo, jsem na to prostě zapomněl. A no, to je celé. Dále k bodu rozpočtové změny. Nikdo se nehlásí, takže budeme hlasovat. Kdo je prostě pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, nikdo proti, zdržel se 11, děkuji. Teď bych jenom pak poprosil pana tajemníka, aby si to zapsal, jo? Protože pak se přiznám bez mýčení, že jsem na to zapomněl, na to, co se ptal pan zastupitel. Bod číslo 3, informace o hodnocení peněžních prostředků městské části, standardní materiál, tak jak kolik jsme měli na účtech a podobně. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zazněnění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 27, proti nikdo, zdrželo se 7. Bod číslo 4, udělení dotací v sociální oblasti, tam víceméně bylo to rozdělení do třech programů, program A, program B, program C, kdy jsou to tři části, rozdělováno bylo 2 580 000 korun. V tabulce máte uváděny a uvedeny, jak přesně bylo rozhodováno komise, jak rozhodovala, a takto to beze zbytku na doporučení komise bylo i potvrzeno radou městské části. Dělám se v tom změny, myslím změny ve smyslu doporučení komise. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, můžeme hlasovat po zazvonění zvukového signálu. Třicet pro, nikdo proti, dva se zdrželi. Děkuji. Bodem číslo 5 je žádost o dotace na rozvoj sportu, kdy jsme obdrželi žádost od SK Motor Praha, od paní Škábové na Plaveckou školu a Aktis Praha, tak jak přišlo beze změny, dáváme sem s doporučením o schválení. Všechny tři organizace zde již čerpaly podobné dotace v minulosti s tím, že vyúčtování vždycky bylo na hrozném pořádku. Paní zastupitelka Trhová. Dobré dopoledne. Jednak, jak běžíme hodně rychle, tak
jsem chtěla vlastně poděkovat ještě i za ten tisk 4, kde byly ty sociální dotace, protože mi přijde, že to bylo právě velmi přehledně a srozumitelně zpracované. A taky náš klub to prostě většinou podpořil. A vidím to, změňuji to proto, protože tam právě ten rozdíl s tím, jakým způsobem probíhá a jaké informace jsou v tom tisku 5, žádosti o dotace na rozvoj sportu. My vlastně tady máme téměř pravidelně stejné žadatele. A minimálně teda jedna z nich, což je ta Palecká sportovní škola, Bubble Trouble je prostě normálně soukromý subjekt. Mě na tom vždycky trošku jako vadí, kromě toho, že to je opravdu organizovaný na žádost, že prostě si napíšou dopis prostě vedení městské části. Ty částky jsou mnohem vyšší, než jsou rozdělovány v těch normálních dotačních řízení. Tak ještě i to, když tam je uvedeno, na co vlastně ty částky potom jdou, tak já bych to ještě dokázala pochopit ve chvíli, kdybych viděla nějaký přínos pro ty uživatele městské části Praha 13. My víme, že vlastně ty sportovní aktivity na Praze 13 jsou, ale jsou drahé a to věřím, že pro spoustu fakt jako rodin nebudou úplně dostupné. Takže zrovna, když vrhneme plavání, tak kdyby byla ta podpora městské části v tom, že prostě budou nějaké slevy nebo vytvoří se nějaký fond pro rodiče, kteří prokážou, že na to nemají a vlastně budou mít slevu na plavání pro Prahu 13. To jsou věci, které jako si dokážu představit, že vlastně jsou srozumitelné, ale tady o tom to vůbec není, je to prostě na nějaký technický vybavení, nějaká podpora spíš toho provozu. Takže tady za mě teda rozhodně nechci zpochybňovat samotný obsah, jako, ale vlastně některých těch aktivit, ale chtěla jsem navrhnout i hlasování teda oddělení, protože vidím jako rozdíl mezi, já nevím, sportovním klubem Aktis a právě tímto Plaveckou a sportovní školou. A tím vůbec jako neznevažuju aktivity prostě Plavecké a sportovní školy, ale myslím si, že to nepatří, nebo že to vlastně nemá ta výše podpory městské části neodpovídá v tom kontextu toho, co městská část a v jaké výšce aktivity tady je na Praze 13 podporuje. Děkuji, pan zastupitel Hrdlička. Díky. Možná jenom než doplním další dotaz, tak ještě doplním kolegyně, že vlastně ta plavecká škola, pokud je mi známo, tak vlastně na Praze 13 vůbec neplave. Jo. Nevím, jestli jako je tam kapacitní možnost, což je třeba v bazénu Hejrovského, ale když jsem se vlastně třeba díval na ceníky plavání, tak paradoxně nejbližší, jako kde plave, což jsou Radlice, mají jako dražší cenu kurzovného než Olšanka, což je jako druhé místo, ale vlastně jako jsem měl stejné myšlenky jako kolegyně, jestli je možné nějakým způsobem alespoň zajistit to plavání, aby to bylo cíleně pro naše občany. Nicméně, můj dotaz nebo doporučení návrh se týká Aktisu, kde bychom měli podpořit sportovní klub zakoupením cílové, nebo příspěvkem na zakoupení cílové kamery. A je tam vlastně i ze strany klubu zmiňována možnost zapůjčovat tu cílovou kameru ostatním sportovním klubům, což je určitě fajn a vlastně jsem se chtěl zeptat nebo požádat, zda by bylo možné zapracovat buď teda tento závazek nebo tento příslib do smlouvy darovací, a nebo alespoň minimálně proaktivně informovat ostatní relevantní spolky na Praze 13, ať už ze strany Aktisu nebo městské části, aby vlastně o této možnosti věděli. S tím, že myslím si, že by bylo fajn vzhledem k tomu, že ten příspěvek městské části je většinový z té částky, kdyby to spolku na Praze 13 bylo zapůjčováno bezplatně. Díky. Tak já to možná vám odzadu. Zaprvé my nějakým způsobem, a to tady říkám pokaždé, nevstupujeme v zásadě do toho, kdo si požádá o kolik, jak a jakou dá důvodovou zprávu, respektive jak zdůvodní to, že něco chce. Ohledně té kamery, co já o tom vím, tak ve škole by měla být instalována kamera na konkrétním místě,
a ne, že bude zapůjčována ve smyslu, že tu kameru někdo veme a nikam odnese na jiné sportoviště, protože to si myslím, že asi jako takhle to ani nefunguje a dokonce by ty, ten aktis nebo kdokoliv musel jít blázen, jako, jo, protože v tu chvíli, když to někomu půjčíte, tak se vám to pak nevrátí, nebo je to ještě rozbitý a podobně. Tam jde o to, že ta kamera bude tam, takže když tam bude sportovat, dejme tomu škola, tak bude mít možnost využít nebo někdo na to, nebo cokoliv, nebo kdo tam bude běhat a musí se dohodnout sami mezi sebou, ale rozhodně bych jako s mocí úřední neomezoval to, jakým způsobem oni se mezi sebou dohodnou. Jo? To, že to sem napsali, proto jsme to tam dali, ale jak si to udělají, je v zásadě věc jejich, jak si to udělají mezi sebou. Alespoň z mého pohledu, tím netvrdím, že ten pohled je správný. Potom ohledně plavecké školy, zase dali jsme to sem tak, jak to je, tak, jak to bývalo i v minulosti. To, že je to privátní subjekt, to já nějakým způsobem neuvědím, ono svým způsobem, když budete do důsledku, tak všechny subjekty, které si žádají, tak jsou nějak transformovány, ať už jako veřejně prospěšná organizace a podobně, ve smyslu zjistíte, že stejně je to nějakým způsobem privátní, ale nebudu to tady nějakým způsobem obhajovat z hlediska těch konkrétních subjektů, protože já s těmi subjekty a nikdo z nás nemáme nic společného ve smyslu organizace jejich volnočasových aktivit. Oni zde žádají s tím, že provozují pro děti nebo lidi na městské části, občany Prahy 13 a nejenom občany Prahy 13, to je potřeba si říct, nějaké aktivity, žádají zde o finanční prostředky a my říkáme, že jim ty prostředky na základě těch jejich žádostí jsme ochotní, připravení, schopní dát. Souhlasím s tím a nemám problém, abychom hlasovali odděleně, ale v zásadě víc vám k tomu ani nejsem schopen říct, protože nejsem aktérem a účastníkem těch jednotlivých subjektů, které zde o ty finanční prostředky žádají. Tak, pan zastupitel Hedlička. Děkuji. Ještě jsem se díval teď v rychlosti na web a teda ty cílové kamery, alespoň tu jsem v rychlosti zkouknout věci, že by měly být jako mobilním zařízením, protože tady nějaké společnosti nabízí měření sportovních závodů. Takže minimálně by bylo fajn prověřit, jestli to tak je nebo není. Pokud je to teda zařízení, které je fixní, tak nevím, jestli teda bude na té škole, a teď nevím, jestli Jánského nebo kde ten aktis jako má tu nejsilnější letku. A pokud to není fixní, tak si myslím, že jako naopak bychom měli do toho mluvit, pokud ten příspěvek dáváme. Ale jako já věřím kolegy letu těch sportovních klubů vzájemnou, ale přesto si myslím, že pokud už do toho dáváme své peníze nebo peníze občanů, tak bychom tohle to pojistit měli. A ještě jenom doplnění mě napadlo jedno, Bubbles, tam mě třeba zaujalo a myslím, že si to vyžádal i finanční výbor při projednávání vlastně prohlášení, že nečerpali žádné dotace z covidu, tak tam vlastně zmiňovala paní Škápová, že vlastně si nežádali o žádné dotace ani jinde na jiné městské části. Tak to mně přijde prostě samo o sobě takový divný. Tak jako plavecká škola, která plave na Trojice, na Pětce, si prostě žádá o dotaci na Třináctce. A nevím, co je tím důvodem, proč si nežádá prostě na Pětce, na Trojice, možná protože by je nedostala, protože je to prostě subjekt, který podle mého názoru, jestliže má takové úspěchy, jak bylo avizováno, že má prostě olympijského trenéra a úspěšné sportovce, no tak tam si myslím, že jako ještě i komerční sponzory by... Ale nebudu se navážet do Bubbles, Trabels, aby jako nezůstal dojem, že jsme zaujati proti jakékoliv sportovní organizaci, bavíme se prostě pouze o tom, že je to poněkud nestandardní. A děkuji za to oddělené hlasování. Paní zastupitelka Drahová. Děkuji, já si jenom dovolím reagovat na právě prohlášení pana, nebo vlastně obhajovu a argumentaci pana starosty, protože mi přijde, že to je právě to podstatné, že samozřejmě je legitimní, že si tady žádají nějaké různé subjekty, a jako pokud máme odpovědně nakládat s veřejnými prostředky, tak musíme jako posoudit, jestli to je relevantní nebo ne. A i zvážit, jaký jsou právě potřeby městské části a jestli zrovna těch peněz, kterých jako víme a říkali jsme si, že jich není jako nekonečně mnoho, tak kde jsou ty priority, do čeho to opravdu chceme dát, takže možná to, co my tady trošku jako rozporujeme, že i v rámci toho tisku není zřejmé, jak se k tomu rozhodnutí i té podpory dospělo, protože oni si zažádali
tom minulém tisku byla třeba aspoň nějaká komise, tak bylo jasné, že se někdo sešel, procházel to, diskutovalo se dobře, my bychom u toho rádi byli, ale takže tohle jsou věci, které tady opakovaně znášíme, takže já už to nebudu dál prodlužovat. Samozřejmě, já na to vždycky odpovídám stejně, takže také se nebudu opakovat, nicméně opravdu je to proto také, že ty subjekty, zrovna ty nás ty tři, nebo vlastně všechny, které tady žádají, jsou registrováni na Praze 13. Mají tady registraci a mají tady klienty. To není, že se přihlásí někdo, kdo není registrován na Praze 13. Já nevím, proč si nežádá nějaká, proč si nežádají klienti na Trojce, ale minimálně asi na Trojce nejsou registrováni, jsou registrováni tady na Praze 13. Proto si o to žádají, jo. A rozdělovat, jaké jsou priority městské části. Já vám řeknu, priority jsou takové, že je výborné, když děti, nebo nejenom děti z Prahy 13, mohou sportovat, mohou dělat volnočasové aktivity, bez toho, aniž by jim úřad umožil, aby úřad říkal, jakým způsobem by se tomu měli věnovat. Nikoho baví plavání, nikoho baví běhání, nikoho baví keramika. Ale ne, že budeme říkat, že budeme mít komisi a tam budeme prostě zasedat, protože tamhle tomu se líbí zrovna tohle, tak bude samozřejmě neobjektivně rozhodovat o tom pravděpodobně, že se mu líbí to a ne něco jiného. Zažili jsme to v minulosti, ne v současnosti, to zdůrazní. V minulosti na magistrátu hlavního města Prahy, kde celá ta komise je nějakým způsobem vyšetřována, protože každý tam do toho táhl svý zájmy, někdo měl pepíčka na fotbale, někdo měl jiříčka na hokeji. Takže tady je to skutečně to nejtransparentnější v tom smyslu, že jak dostaneme od registrovaného subjektu v Praze 13, který má klienty z Prahy 13 žádost, tak my jí sem takto dáváme, ale neodvažují se vůbec rozhodovat o tom, jestli je lepší plavání, nebo jestli je lepší běhání a podobně. A nebo jestli aktiv potřebuje cílovou kameru, nebo nepotřebuje cílovou kameru a neměl by si koupit něco jiného. To, že zmínili, že to budou nějakým způsobem učovat, tak to ať si vykomunikují oni. To je ten rozdílný pohled náš na svět. Já spíš jsem ten, který si myslí, že úřad by měl co nejméně nějakým způsobem přikazovat a regulovat, ale na druhou stranu respektuji to, že někdo může mít samozřejmě jiný názor a netvrdím, že ten názor je špatný. Paní zastupitelka Drahová. Teďkon teda trochu zneužívám technickou, ale řeknu jenom jednu věc. Ta priorita je podle mě zajistit dostupnost pro ty místní děti. A to, co vlastně jsem já rozporovala, že vlastně tyhle ty naše dotace podle mě jako ani prostorově, ani finančně nezlepšují dostupnost služby. Protože jako třeba to plavání, se podíváte, je to fakt drahý. Dáte tam dvě děti, tak mám to si dovolu představit, že fakt spousta rodin nemá. Ale opět, to jsou věci, vy nemůžete udělat dostupné úplně všechno i z hlediska nákladů. Například z hlediska nákladů je výborně dostupný hokejbal v Praze 13, který také dotujeme, ale rozhodně nebude tak dostupné MMA v Jeremy, kde teda to nedotujeme, ale stojí to třeba 5 000 na půl roku pro ty děti. To tak prostě je, to je realita. Plavání bude mít úplně jiný náklad než běhání na dráze, kterou jsme postavili. Hokej má zase jiný náklad. A ve chvíli, kdy my začneme dotovat jednu tu záležitost na úkol druhé a regulovat to, no tak se dostáváme do toho špatného. To potom samozřejmě rozumím tomu, když je forma stipendií a různých věcí, kdy je někdo velmi talentované dítě, no ale to si musí dělat potom uvnitř sebe ty kluby a žádat právě o to, že to potřebují na to a to konkrétní, na to a to stipendium pro to a to dítě, případně školství a podobně. Ale my opravdu ani nedokážeme. Myslím, že byste to nedokázali ani vy rozlišit, jakým způsobem přesně udělat fond na to, že nějaké dítě, které zrovna je úspěšné, že ho zadotujeme. Ale děláme to také. Mimo jiné, měli jsme tady tuším ministryni Evropy v Holu Oštěpem, která požádala radu o to, že vyjíždí někam a potřebuje na to cestování. No tak jsme jí to dali, ale možná to je jako nesystémové z vašeho pohledu, ale já nejsem zastáncem nějakých fondů a podobných záležitostí, protože tam pak to nedáváte opravdu rychle a cíleně a tam ta rychlost a cílenost v tomhle tom je velmi potřebná. Pan zastupitel Koudelka. Dobrý den. Já jsem chtěl zmínit jednu část, trošku navážu na to, co jste teď říkal. Vlastně říkáte, že ať si kdokoliv zažádá téměř jakýmkoliv způsobem, skončí to předloženo tady před zastupitelstvem, to nějakým způsobem rozhodne. Já bych tady čekal, že přece jenom městská část k tomu bude mít nějaký aspoň jako požadavky, které by ty žádající měly splňovat. To znamená, to bych čekal, je
aby jsme si více zajistili to, že ty příspěvky, které pošleme, se budou ve výsledku budou opravdu mít tu výhodu pro primárně obyvatele Prahy 13. Takhle je to postavený trochu v režimu, že ty prostředky, které Praha 13 předá, tak nemáme vlastně vůbec nijak zaručeno, že z toho budou těžit lidi z Prahy 13. Co jsem k tomu ale chtěl v kontextu toho taky zmínit, je to, že pokud někoho sponzorujete, ať už je to takhle grantově nebo čistým sponzoringem, tak to minimum, který se tak jako běžně vyskytuje, je to, že logo toho sponzora je zmíněno třeba na stránkách týdenní organizace. A když se dívám, ať už na to Bubble Trouble nebo na SK Motorless Praha, tak ani v jednom případě, ačkoliv je sponzorujeme dlouhodobě, tak tam prostě logo Prahy 13 nikde nevidí. U toho Motorless je aspoň Praha a Praha 5, ale naše 13 prostě nikde zmíněná není, takže vlastně ani nikdo pořádně nevidí, že jsme tam ty peníze proinvestovali. Čekal bych, že minimálně jako takovouhle podmínku si aspoň do toho předložení nějakým způsobem dáme. Tohle to zase třeba má přímo na Motorloku, ne na webových stránkách, ale když se tam budete fyzicky podívat, tak oni to mají na těch mantinelech, respektive na tom zábradlí, které tam je. Jo. Takže ano, ale na druhou stranu nechci být úplně negovat úplně všechno. Myslím si, že pan kolega Pardubický by se mohl podívat na to, že v případě, že dáváme ty dotace na webové stránky, takže by tam mohlo být naše logo. S tím souhlasím a uznávám, že v tomhle to máte pravdu. Jo, Petře, jo. Pan zastupitel vlastně nějak technickou. Dobrý den, vážení kolegyně, vážení kolegové. Já bych tady na tu proběhlou diskuzi rád upozornil, že to, co tady říkal Koudelka, nebo tak. V každé smlouvě, která se bude prostě tady na tu dotaci, je jeden z požadavků to, že to logo tam bude, to tam je normálně zapsané ve smlouvě. No, to tam je, ale běžně to už tam je strašnou dobu v té smlouvě. Takhle, děkuju. Tam je otázka, že není to asi rozbetlováno, takže to bude na webu a prostě je tam, že bude logo, takže Motorlet má naše logo asi na to. Takže doplníme, když tak, že to budou mít na svém webu nebo něco takového. Ještě pan zastupitel Pastrňák. Tam je podmíněna právě ta reklama, že budou reklamovat, že budou jako propagovat Prahu 13. To tam je jako podmínka. Ano, ale není tam explicitně prostě internet nebo mantinel nebo něco takového. Takže poprosím, když tak zavolat jim, ať dají ty, co mají webovky, tak v případě, že jsou námi sponzorovaní, ať mají naše logo na webu. Pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych měl dotaz k tomu, pane starosto, jak jste zmiňoval, to, že všechny ty kluby jsou registrované na Praze 13. Tak by mě zajímalo, co je vlastně teda podmínkou pro to, aby se nějaký klub tady mohl registrovat, protože víme třeba, že naše oblíbené Juderovle Štěchovice se tady taky může registrovat, to není ani úplně v Praze, natož na Praze 13. Chápu argument, že tam teda jako možná dojíždí děti z Prahy 13, ale jako co je teda ještě jako vlastně schůdní, jsou ty podmínky, že můžeme třeba být v Ostravě, kam třeba někdo dojíždí z Prahy 13. Má klienty z Prahy 13, prokáže, že má klienty z Prahy 13 a pak se může zaregistrovat na Praze 13, to je to základní podmínka. Nemusí nic jídlo. Nemusí nic jídlo, adresu, to ne. Proto například Motorland, který vlastně je za hranicí Prahy 13, ale má vlastně nejvíc klientů z Prahy 13, když si jí za hranicí Prahy 13, takže to je ta podmínka pro registraci. Pan zastupitel Vaverka. Dobré dopoledne, já bych jenom možná shrnul tady ten takový, co se nám nevidí, ten způsob rozdělání prostředků. Ano, v podstatě situace, kdy třeba fotbalová asociace požádala městskou část o dotaci o národní fotbalový stadion třeba i na Praze 13, ale my jsme to tady měli na zastupitelstvu a hlasili jsme, jestli dáme fotbalová asociaci třeba 300 milionů, nebo jako mi přijde, že tady to, kdo si požádá, tomu dáme, není úplně jako šťastná metoda. Pan zastupitel Drábek. Já bych chtěl jenom podotknout, že přestože tady právě návrhy na různé komise a podobně, tak finanční výbor se vždy těmi žádostmi podrobně zabývá. A to zdůrazňuji slovo podrobně. Nejsme sice žádní experti na sport, ale sami jste si všimli, že u školy Bubble Trouble jsme jisté požadavky kladli. Takže kdyby nám někdo požádal, jako ta národní sportovní vlastně asociace fotbalová,
tak bychom nepochybně odkázali na Národní agenturu pro sport a takovou blbost bychom vůbec neřešili. Děkuji. Tak, děkuji, končím rozpravu. Mám tady žádost o oddělené hlasování, čili budeme hlasovat odděleně po jednotlivých bodech, tak jak budu říkat, respektive jednotlivých klubech. Takže první budeme hlasovat schválení poskytnutí dotace pro SK Motorlet. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Nikdo proti, 7 se zdrželo. Bylo přijato. Další hlasování je o plavecké sportovní škole Bubble Trouble. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, proti 3, zdrželo se 8. A bylo přijato a poslední žádostí SK Aktis Praha. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Proti nikdo, zdrželi se 2. Teď budeme hlasovat o materiálu o celku s těmi doprovodnými usneseními, takže kdo je prosím pro. Po zaznění zvukového signálu pro, proti zdržel. Pro 24, nikdo proti, zdrželo se 6, takže materiál byl přijat. Bodem číslo 6, akční plán zlepšování místní agendy 21 pro rok 2022 a hodnotící zpráva za rok 2021, kdy přestože jsem předkladatel, tak využiju, ne, nejsem předkladatel, já jsem jenom v úvadě. Předkladatel je paní zastupitelka Ečeková Maršálová, takže poprosím, aby když tak si to uvedla, tento krásný materiál. Den, vážení. Materiál číslo 6 je akční plán zlepšování místní agendy 21 pro rok 2022 a hodnotící zpráva za rok 2021. Jistě jste všichni četli a znáte kritéria MA21, kdy v místní agendě neprobíhá rok jako kalendářní účetní rok, ale máme rok září až říjen zase další. Takže proto to není takhle leden až prosinec popisováno a spíš se ptejte. Jo, samozřejmě teď máme C a dvě hvězdičky jako naše zařazení a proto i tato hodnotící zpráva, evaluace, plány do budoucna jsou nezbytným kritériem, abychom mohli udržet tuto příčku a dále na sobě pracovali. Takže dobrý den, dámy a pánové, dobré dopoledne ode mě. Já děkuji předkladatelce za úvodní slovo, tak jak říkal, vyzvala k diskuzi, takže si dovolil otevřít diskuzi. První je pan zastupitel Koláš, prosím. Děkuji za slovo. Já bych měl dva dotazy k té zprávě. Jak jste mluvil o tom hodnocení C2 hvězdičky, jestli jsem to správně pochopil z té zprávy, tak vaším cílem pro další rok je udržení tohoto hodnocení. Tak bych se chtěl zeptat, z jakého důvodu není cílem zlepšení toho hodnocení. A druhý dotaz je směrem k dalšímu cílu. Mluví se tam o zvyšování počtu zapojených veřejnosti. A vlastně očekával bych teda, že tam bude nějaký konkrétní cíl, respektive kvantitativně nějak, kolik bylo loni, kolik bylo letos, kolik se očekávat do příštího roku. Není to o tom, že bych chtěl hodnotit, jestli 10 lidí je málo, nebo jestli by tam mělo být 20 lidí, o tom vůbec nejde.
spíš o tom, jaká jsou vaše očekávání, jaká realita, protože pokud nějak nemáte nastavené cíle, tak se hezký si napsat, že chceme, aby přišlo víc lidí, ale pak nejde příští rok zhodnotit, jestli teda těch víc lidí přišlo, okolik, jestli to byl úspěch nebo ne, díky. Tak ono je to vlastně vašich více dotazů v jednom. Za prvé si musíme uvědomit, že stále není úplně ideální protiepidemická opatření a vůbec situace s tím virem způsobujícím onemocnění COVID-19. Takže to se samozřejmě i odrazilo na veřejných akcích a akcích pro veřejnost v rámci místní agendy 21. A já nejsem úplně zastáncem všechno kvantifikovat, jde taky o kvalitu. To znamená, pokud, jo, vy jste se vlastně ani nezeptal konkrétně, o jaké kvantifikace vám šlo, jestli kritéria veřejná projednání, veřejné fórum, a místní agenda taky pořádá spoustu světových akcí, takže jestli třeba chcete vědět, kolik přesně přišlo účastníků na Dnu zdraví, nebo od kolika firem nakupujeme místních. Jo, to jako opravdu je více otázek. Takže to si spíš bych řekla asi, abychom tady kolegy nezdržovali, že bychom si o tom mohli popovídat jindy. No tak dobře, tak je času dost. Ne, tak to bych tak potom chtěla upřesnit, protože pro mě třeba podle toho, jak jste skloňoval a jak jste formuloval tu otázku, tak si myslím, že jste asi směřoval svůj dotaz spíš na ta veřejná projednání. A my jsme měli takové teď zásadní v těch minulých měsících, a to koncem června byl plán udržitelné městské mobility. A dále potom 12. července jsme měli veřejné projednání nebo oparčíku Tlumačovské na Velké ohradě. Takže tu zkrátka ty veřejná projednání proběhla, můžu vám spočítat, kolik jich tam bylo těch účastníků, ale nechci být úplně teď nepřesná. Máme z toho zápis, protože samozřejmě i zápis z jednotlivých veřejných projednání je jedno z kritérií, které se nahrává do místní agendy, jako do toho systému, teď myslím. A to, jestli pak uděláme jiné veřejné projednání, tak si myslím, že tady v tomhletom není dobré srovnávat. Říct si třeba například pro 15 osob na mobilitě a teď se nám zúčastnilo na bezbariérovosti 20. Je to lepší, je to horší. Jde spíš o to, s čím ti lidé přichází, k čemu se opravdu potom dopracujeme. A znova opakuju, jsme v určitých fázích, nebo hlavně jsme byli v těch minulých měsících protiepidemických opatření. A tím pádem, když se veřejná projednání většinou odehrávala tady, nebo různé ty akce, tak přece nemohu pustit, i kdyby těch zájemců bylo 300, tak je sem prostě nemůžu pustit, protože chci ochránit jak ty účastníky samotné, tak nás a prostě všechny, protože jakmile vstoupí do budovy radnice, tak najednou ten vir asi nebude rozdělovat to, jestli navštíví účastníky jedné akce anebo zájemce o nový občanský průkaz. Jo, takže mluvím už dlouho, ale opravdu pro mě to nejsou přesné otázky. A pokud se vám třeba jedná o veřejné projednávání o té mobilitě, tak to byla jenom taková třešnička na dortu, protože to byla několika měsíční práce celého odboru, tady sedící vlastně pan Šmíd, pan Hakl, protože se ještě spolupracovalo s externí odbornou organizací, tak ty by vám o tom řekli daleko víc. Já vám takhle můžu jenom z hlavy říct, že zhruba do toho května, do konce května, kdy se sbíraly dotazníky, tak bylo odevzdáno 700. A propagace byla jak na facebookových stránkách, webových stránkách městské části, tak vlastně máme registrované občany i v těch virtuálních klubech, v pevných klubech seniorů. Dává se to do škol, prostřednictvím i školních parlamentů. Televize nám taky v tom hodně pomáhá. A nejenom ta naše místní TV13, ale měli jsme i hráci Praze TV. Jo, takže opravdu takhle každý ten den, každou akci bychom si samozřejmě mohli probrat. Ale spíš bych se já teda teď zeptala, co nám to teď přinese. Tak
Já děkuji. Ten dotaz je obecný, to znamená, kdo asi bude chtít. Řečnická otázka v zásadě. Takže s technickou je pan zastupitel Kolář. Já vám děkuju, paní radní, za váš rozbor, nicméně já jsem se možná špatně zeptal nějak. Mě, samozřejmě já respektuji to, že je nějaká situace a že lidé nemají ochotu přicházet na různá veřejná jednání, ale není to ani v našich možnostech na místě to zařídit. Nicméně mě opravdu jde o to, že vy jste si stanovili cíl zvýšení účasti na těch projednání. Já chápu, že nelze porovnávat projednání o mobilitě s jiným projednáním, je to jiné téma, jiná zájmová skupina a tak dále. A pokud si dáte za cíl to zvýšení, tak je potřeba to s něčím přece porovnat. Že jo? Tak mě právě jako zajímalo, teď, jak říkám, já rozhodně vás nechci hodnotit za to, jestli když vám tam přišlo 15 lidí, jestli to je moc nebo málo. Jo? O to mi vůbec nejde. Jde o to, že když si stanovím nějaký cíle, tak mě potom musím na konci zhodnotit, jestli jsem jich dosáhl nebo ne. Je to stejný jako v práci, taky když dostanu cíl, tak na konci po vykonání té práce si zhodnotím, jestli jsem ten cíl splnil, nesplnil částečně nebo na 300%, tak jako kdysi. To je jedna věc. A druhá věc je, jak jste říkala o tom, že tam nemůžeme nahrnout 300 lidí, tak mě zajímalo, proč teda tam není nějaká možnost se do toho zapojit i online. Díky. Já děkuji. Z pozice moderátora bych jenom připomněl, že paní kolegyně Ečeková tady zmínila ten faktor toho covidu, což samozřejmě tu kvantifikaci posílá někam úplně jinam. A sami vidíme, že princip plánování v tomhle tom můžeme si nějaký vytvořit a potom přijde, tak říkají, zásah z hůry a stane se něco, co samozřejmě vůbec nemůžeme predikovat. Ale pro mě, jako říká moderátor, a této diskuze bylo zajímavá ta informace, kdy paní kolegyně Čeková říkala, že spíše o kvalitu, nikoli o kvantitu. Tam já si myslím, že ten akcent, aspoň z mého hlediska, je to podstatné. Skutečně posuzovat nepozuzovatelné, to znamená tu kvantitu těch účastníků vzhledem k tomu covidu, považuji opravdu za irrelevantní, ale nechal bych teďko paní zastupitel, respektive paní radní Čekovou odpovědět tu otázku ohledně té elektronické komunikace. Tam samozřejmě nejsem specialista. Děkuji. Takhle, opravdu není pracováno s daty jenom účastníků, kteří se zúčastní tady fyzicky na radnici. A zase bychom se mohli dívat na to z pohledu těch jednotlivých akcí. A když se teda vrátím aspoň k té mobilitě, kde opravdu to bylo několik měsíců, kdy se sbírala data, probíhal průzkum, jak na bázi teda kvantitativní, tak kvalitativní. A nejsme ani jeden úplně odborník na tyto záležitosti jako členové místní agendy 21, proto byla externí firma. A ono i řízené rozhovory, sledování té reality v terénu, to všechno bylo součástí. Já jsem na jednu stranu hrozně ráda, že z vašich řad je součástí místní agendy pan Hrdlička. A na druhou, právě proto jsem se tak ptala, jako co nám to teď přinese, se o tom víceméně filozoficky bavit, o těch cílech a tak. Protože pokud je členem někdo z vás, tak předpokládám, že nás bude i informovat. Určitě máte nějaký společný klub, občas se sejdete, nebo i neformálně. Takže pokud vás tyhle informace zajímají, týkají se vás, tak je prosím vás řešte průběžně. Protože mně to vždycky přijde, že vás to jako hodně dlouho nezajímá. Občas na nějaká jednání přijdete, přejdá, myslím, ale potom jako týden přejde, měsíc přejde, nic. A až když je zastupitelstvo, to zasedání zastupitelstva, tak najednou jsou tady tyto dotazy. No, takže já vám klidně můžu, zase aby to byla přesná čísla, tak vám můžu pak písemně odpovědět, kolik přesně těch dotazníků bylo. Ale opravdu bych to viděla tak, že buďte rádi, že se vůbec teda každý můžeme zúčastnit, protože každý jsme občan Prahy 13 a jako není nic snažšího, než se zeptat.
Ať už teda prostřednictvím vašeho kolegy pana Hrdličky, nebo písemně, nebo já jsem tady téměř pořád, jo, na té radnici. Proč nikdy nepřijdete, ale nechcete se se mnou bavit. Jo, jako tím vás teda zvu na návštěvu, ale jo, opravdu, takhle pak tady zbytečně ztrácíme čas. Samozřejmě, že máme cíle, protože já jsem takový životní optimista, vidím, že na té Praze 13 je spousta věcí dobrých, ale taky vím ze života, že když je něco dobrého, tak se může zlepšovat. Takže ten plán zlepšování, já opravdu nechci říkat, že teď se nám zúčastnilo téměř 700 lidí a odpovídalo na dotazník. A mým cílem je, aby se příští rok zúčastnilo tímhle způsobem 800 lidí. Protože prostě předvídat trend, jak ve společnosti, chování lidí, no se, nejsem úplně sociolog, jo? Ale určitě cílem je vždy pracovat na sobě, pracovat na té městské části, zlepšovat jak teda, jako co do počtu, tak hlavně co do kvality. A čím víc bude dotazů od občanů, tím lépe, ale my jsme i elektronickou formu využívali. Pravdu, funguje tady virtuální klub, je tam spousta lidí zaregistrovaných napříč generacemi. Jo? Není to jenom o mladých, není to jenom o seniorech, jsou to celé rodiny, jsou to jednotlivci, takže těm samozřejmě vždycky chodí informace. Pak tady máme informační opravdu kanály, jako televize, webové stránky, facebookové. A tam třeba ty zmiňované konkrétní dotazníky na plán udržitelné mobility pořád chodily. Kdo nemá přístup k počítači, nebo není prostě jeho kamarád, ten může si tisknout. Byly i dotazníky tady fyzicky na informacích, byly u nás na místní agendě, jako v mé kanceláři. Vlastně na požádání to může vytisknout kdokoliv, ale samozřejmě se dávalo přednost té elektronické konzultaci. Jo? A něco podobného by bylo i ta budoucnost Slunečního náměstí, jo? Taky vlastně probíhaly, to máte i v tom stopu, 631 vyplněných dotazníků, takže tady už můžu být přesná. A co se týče dne zdraví, já jsem ráda, že jsme mohli ho realizovat venku. Museli jsme teda osekat různé aktivity, které vždy byly doprovodným programem, ale zase nebudu riskovat zdraví těch občanů, takže rozestupy, počítali jsme přesně návštěvníky, aby v jednotlivém okamžiku se nevyskytovalo více, než nám vláda doporučovala nebo přímo nařizovala. Opravdu, já bych tady tuhle diskuzi asi ukončila a spíš napište jako klub různé podněty, předejte je panu Hrdličkovi. Za chviličku budeme mít vlastně, myslím, že 21. se nepletu. Já pan Lopis už posílal prostřednictvím tajemnice pozvánku na výbor místní agendy 21. Takže to si myslím, že od toho ten výbor máme, abychom tam diskutovali a probírali ty konkrétní věci. Tady možná úplně teď neoslnilo všechny ostatní kolegy, že jsem tak dlouho mluvil. Nejsem rád. A děkuji. Jako předsedající jsem zaznamenal paní radní návrh ukončení diskuze. Předkládáte to jako hlasovatelný návrh? Nebo návrh hlasování? Určitě. Já myslím, že tyhle dlouhé diskuze v dnešní době sem nepatří. Dobře. Dobře, takže jako předsedající rozhodli o tom, že přihlášení a diskuze, tak jak jsou ve pořadí uvedení a řádně přihlášení, proběhnou a následně po panu zastupiteli Kopeckém nechám hlasovat o ukončení této diskuze na návrh paní radní Ječekové. Čili teď se hlásím a apeluji teda na kolegy, aby pokud možno ty technické body zesručně nebo zjednodušit, že se opravdu domnívám, že paní Čeková tady obšírně odpověděla v zásadě celou tu problematiku té agendy a nepřísluší mi to posuzovat. Takže znovu opakuji. Dojedeme ty body, respektive ty přihlášené diskutující a následně nechám hlasovat o ukončení diskusí. Takže pan starosta mě správně upozornil, že teď musíme nechat ukončit, respektive musíme nechat hlasovat o ukončení diskuze, neboť tady byl zazněl tady hlasovaný hlasovatelný návrh. Takže zahajuji bod ukončení diskuze
1, to znamená v bodu číslo 6. Kdo je pro ukončení, kdo proti, kdo se zdržel? Takže pro ukončení diskuze bylo 22 proti 8 a teď dojedou ti, kteří byli nahlášeni v tom pořadí tak, jak byli nahlášeni. Já se omlouvám za zmatek, protože to není obvyklá situace, aby někdo z pléna navrhoval ukončení bodu, takže jsem se spletl a takhle je to správně. A poprosím pana předsedu výboru pro administrace 1, pana Lopice. Já budu stručný, protože mnoho z toho bylo řečeno přede mnou. Já si opravdu nemyslím, že by počet účastníků byl něco, co garantuje kvalitu nebo něco, to prostě ani náhodou. Navíc Agenda 21 po nás nic takového nechce, to znamená, nedělej se ani žádné nápisy, teda podpisy, žádné nic takového, to znamená, není to žádná z podmínek Agendy 21. A navíc opravdu si myslím, že kvalita se nepozná o to, že tady bude 100 lidí a doufám, že se nevrátíme to do minulých, kdy prostě povinně se naženeme někoho, ale budou tady ty, co opravdu o to mají zájem a o to chtějí diskutovat, a to je pro mě stěžení, že přijdou ty, co opravdu o to mají zájem. Děkuji. Takže děkuji, následuje pan zase Vida Hrdečka. Díky za slovo. Taky zkusím stručně, samozřejmě je pravda, že jsem členem výboru pro místní agendu 21, tím důvodem, proč možná se dneska více ptáme přímo vás a nechtejí se kolegové prostřednictvím mě, je ten, že při zasedání výboru, kdy se to projednávalo v letních měsících, tak jsem měl dovoleno, to znamená od toho termínu, kdy se to vlastně vykoplo do termínu, kdy se připomínkoval ten dokument, tak jsem zde nebyl, takže přišlo mi asi psychologické, když se kolegové případně na některé věci, které zajímají, zeptají napřímo. Neberte to, prosím, paní kolegyně, jako nějaký osobní útok. Jako, ono vlastně to, co tady zaznívá, jsou jako věci, které jsme, myslím, říkali jako vždycky u té zprávy, že jako možná je tady nějaké očekávání určité kvality ve smyslu zpracování toho dokumentu. Já bych třeba uvítal, kdyby to jsou, jak se i kolegové ptali, součástí těch dokumentů byly třeba ty závěrečné zprávy, protože předpokládám, jak říkáte, není to o kvantitě, je to o kvalitě. To znamená, něco se od těch občanů sebralo v rámci veřejného projednání. Radnice nebo výbor má nějaké mantinely, v rámci kterých na to může reagovat. A tohle jsou třeba zprávy, informace, které já bych jako zastupitel vlastně si chtěl přečíst, bez ohledu na to, že mám jako zástupce klubu, jo, takže to jenom komentář za mě. Samozřejmě kvitujeme vaši nabídku, kdykoliv vás ještě víte, že já jsem ji jako využil několikrát, jenom pro ty, kteří by to nevěděli. Vy jste na radnici, pořád my ne, my nejsme uvolnění zastupitel, to znamená, máme prostě svoji každý den 8 hodinovou práci a mimo tenhle ten čas to není vždycky úplně lepší. Díky. Děkuji. Dále pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já se vám nějakou poruku na mikrofonu, nebo si špatně vedřu, ale já se rozhodně jako neptám na jednotlivé akce. Rozhodně nehodlám hodnotit kvalitu těch akcí. Já necítím se na to a rozhodně to nepřísluší. Nicméně pokud si něco dáte za cíle, tady konkrétně počet účastníků, tak by to potřeba potom být schopen nějak vyhodnotit. Takže jestli nejste schopný vyhodnotit, a teďka, jak jste říkali, jako já opravdu nehodnotím, jestli tam má chodit 15 nebo 100 lidí, jo, to je naprosto v pořádku. Ale pokud si dáte něco za cíl, tak je to potřeba potom být schopný vyhodnotit. A pokud to nejste schopný vyhodnotit, tak to prostě nedávejte. Jako to je celý můj jako point, co jsem tady chtěl říct. Díky. Děkuji. Dále paní Osobitelka Drhová. Děkuji za slovo. Já na začátek považuji za důležitý jako zdůraznit, že myslím, že je dobře, že se Praha 13 místní agendě hlásí. To je určitě fajn. Zároveň musím říct, že já jsem vlastně jeden z hodnotitelů místní agendy 21 a vím, jak místní agenda 21 probíhá na různých městech, městských částech v rámci České republiky. A musím říct, že úspěšnost toho, jak se provádí, závisí také na tom, jak vlastně má podporu v rámci celého vedení vždycky toho města nebo té městské části. Myslím si, že
záleží na tom, jestli vlastně není to věc jedno rezortu, že nedá se říct jako určitě nějaký jako odpovědní politik, ale úspěšnost toho zavádění závisí potom na takové jako celkové podpoře a naladění vedení toho daného města či městské části. Konkrétně městská agenda je rozdělena do asi do 10 oblastí metodicky, kdy jedna z nich je správa věcí veřejných, kde teda já vlastně nejvíce v tom orientuju. A tam jsou jako otázky, které se hodnotí, je strategické řízení toho města, jak je naplňován prostě strategický plán, jaký jsou finanční plány, jestli prostě, jestli je udržitelnost toho, zajištěná udržitelnost financování, jestli vlastně nehrozí nějaké jako přílišné zadlužování toho daného města a tak dále. A pak tam samozřejmě je další část, která se týká komunikace s veřejností. To je jedna z částí. Tady my jsme to jako svrkli v podstatě jenom na takové ty osvětové věci, které jsou součástí, jsou strašně důležitý a jsou vlastně tady s kolegy, kteří vlastně jako trochu napadají ten formální zpracování, protože skutečně jde o to, nejkolik lidí se tam vlastně sejde, to záleží podle akce, když děláme Den zdraví, tak by to asi hodnotila přesně, kolik lidí jako se podaří přitáhnout. Ale potom jsou věci, které by zajímá nás jako i ten výsledek, to, k čemu to přispělo, protože pokud se dělá projednání v rámci plánu udržitelné mobility nebo nějakého jiného veřejného projednání, tak to je přesně ta zpětná vazba, o kterých se tady bavíme, když jsme mluvili o sportu a říkali jsme si, jsou tady opravdu všechny ty sportovní aktivity, které jako vlastně lidi chtějí, nebo je tady poptávka po něčem, je tady něčeho nedostatek, to fakt jako nevymyslíme tady, jo? Ale zrovna místní agenda a nějaké jako veřejné projednání můžou být tím nástrojem. A co se týče covidu, tak samozřejmě myslím si, že nás nakopnul a naučil k tomu, že si myslím, že do budoucna už opravdu se projede v těch hybridních jako, cestách, to znamená kombinace fyzického a online. Jo. A myslím si, že zrovna ta oblast toho veřejného projednávání pro městskou část Prahy 13, která je vlastně mladá, taková vlastně obyvatelské místo, progresivní, ale zároveň rozlehla a vlastně lidi nejsou moc zvyklí jako chodit sem na úřad, na veřejná projednání prostě, tak to kombinace online nějakého nástroje, jak získat zpětnou vazbu od lidí, si myslím, že by mohla zafungovat a dlouhodobě i si myslím, že by bylo dobrý nedělat veřejná projednání jenom tady, ale vyhledávat opravdu to, mít jako putovní po městské části, jo. Třeba něco na Velké ohradě, něco ve Storůkách, něco prostě na Butovicích, ty problémy jsou tady prostě různý. Takže tolik a to je asi všechno, co jsem říkala, Takže já děkuji, dovolím si poznamenat, že samozřejmě ta projednávání a ty diskuze se nevedou pouze na radnici, ale velmi chtěl poděkovat paní zastupitelce, když označila Prahu 13 naše město za mladou a progresivní. Tím se stotožňuji a souhlasím, když sám nejsem ani mladý, ani progresivní. Já nejsem ani mladý, ani progresivní, ale ta věta mě potěšila. Dále pan zastupitel Topecký, prosím. Děkuji za slovo. Já snad zakončím pozitivně diskuzi. Chtěl jsem poděkovat ať už panu předsedovi Bubisurovi a paní Rydní Ečekové za agendu 21, za projednání veřejné, které bylo ať už v udržitelné mobilitě nebo Den zdraví, samozřejmě veřejné projednání. Ale když si sami stanovíme v akčním plánu, že se chceme zlepšit, tak je, nebo sami stanovíte jako výbor, tak je relevantní dotaz mých kolegů, kam chcete posouvat to, kam se chcete zlepšit. A samozřejmě kvantifikujete to obtížně možná, někdy je to jednodušší, někdy složitější, ale je to relevantní dotaz, kam se chceme posunout, vždycky je co zlepšovat,
A je i dobrá otázka, jestli ten stávající stav je teda pro vás v pořádku, nebo jestli je něco konkrétního, co je potřeba zlepšit hodně, kde to vázne. A já, co se týče toho veřejného projednání, tak ještě jednou děkuju, za mě je to zpracované dobře, abych dal větší prostor veřejnosti, ale jak bylo řečeno, měla prostor online, těch formulářů, co se šlo dostatek. A, takže děkuji. A souhlasím s tím, že řešit konkrétní body na výboru je správně, výbor je pro to, aby se tam něco řešilo, ale ty dotazy na zastupitelstvu mají svůj smysl. A ten smysl mají minimálně v tom, že tu odpověď toho odpovědného radního nebo předsedy výboru slyší ti občané, ať už tady nebo potom ze záznamu. Děkuji. Já děkuji. Na závěr ještě požádala předkladatelka paní radní Čeková o závěrečné slovo předkladatele a diskuze je ukončena, takže poprosím. Tak, ještě teda naposled, tady dneska zazním. Takhle, já si myslím, že se vlastně na většině věcí shodneme. Já tady určitě, a my všichni, celé zastupitelstvo, tady nesedíme jenom proto, že jsme si to řekli. Nás zvolili občané a já opravdu ty občany beru jako svoji prioritu. Tak když mi napíšou, něco řeknou a je úplně jedno, jestli je to pod agendou 21, jako při veřejném projednání nebo při nějaké preventivní akci, tak nikdy to nezapadne. Takže vždycky se dozví ten výsledek. Ale abych opravdu zase mluvila dlouho, takže shodneme se na tom, že se chceme zlepšovat. To určitě, právě proto máme ten výbor místní agendy, tak pojďme se tam bavit o tom konkrétním, v čem se chceme teda zlepšit v tomto roce. Náš prostě celkový plán je být kvalitní městská část pro život. A tím bych dělala takový můstek ještě pozvánka na dnešní večer, protože určitě je teda vaší prioritou, abychom tady byli spokojení. A ne všechno se dá dělat ze dne na den, jsou to dlouhodobé plány. Takže my se chceme zlepšovat, a to intenzivně, a proto dneska tady od 17 hodin je veřejné fórum. Je to opravdu několik oblastí, 10 stolů, podle těch oblastí, ať už to bude školství, kultura, zdravotnictví, sociální oblast, mobilita a tak dále. Prostě co vás napadne, můžete přijít, vyjádřit své názory. A není to opravdu akce jenom jednodenní. Zrovna takhle má přesah i do dalších let. A to je právě třeba to kvantifikování. Přečtěte si prosím vás tu zprávu 10 priorit z roku 2018. Tady bylo naposled, jo, veřejné projednání v roce 2018, já jsem tady ještě vůbec sice v zastupitelstvu nebyla, ale okamžikem svého zvolení jsem se samozřejmě zajímala o to, co se tady dělo v té agendě. Takže vidím na základě té proběhlé diskuze, že vám to jedno není, že agenda je zřejmě taky jako moje srdeční záležitost, tak vám doporučuji, přečtěte si ty materiály, spolupracujeme, teda konkrétně pan Hrdlička je členem, jo, ale já ho vnímám v tuhle chvíli jako vašeho mluvčího za ten klub, když teda sedí u nás v agendě, tak můžeme to krásně vytvořit společně. Občané dneska budou moct hlasovat pro ty návrhy, protože bude to nejprve brainstorming, ale z toho opravdu vychází těch 10 základních, 10 priorit, které považují občané za nejdůležitější. Já moc děkuji i paní Drhové, protože samozřejmě já se vážím toho, jaká je auditorka nebo vůbec v tom odborném světě, jak působí. A určitě to byl dobrý exkurs jako na úvod, co je vlastně ta místní agenda. Ale zase, pokud to někoho více zajímá, já si nemyslím, že je to dobrý tady prostředí to si osvojovat tady dovednosti. A proto bych vás ještě zároveň chtěla pozvat 10. listopadu do Nového Jičína. Bude to i online, budou tam různé výstupy e-mailem. Tam je pro veřejnost opět zase školení
v rámci podzimní školy, co je místní agenda, jak se dá zlepšovat. Tam se vlastně chodím učit i já do těch škol místní agendy. Jo, protože jak pro odpovědného politika je to povinné, tak ale pro zájemce z řad veřejnosti je to takové zkrátka zajímavé. No. Jo, tak já bych jenom poděkovala všem zúčastněným v té diskuzi a těším se, že s ní budeme pokračovat dneska večer. Při tom veřejném fóru. Ale jinak ještě prosím vás, pane Hrdličko, já vím, jako, že každý jste zaměstnaný, kdo nejste uvolněný, ale právě proto, že jsem řekla, že jsem tady pořád, tak víte vy konkrétně moc dobře, že se dokážu sejít i v 6, v 7, jo, večer teda. Děkuju. Tak, přebírám vedení, děkuji za pozvání od paní radní Ečekové na večeři a budeme hlasovat, když schválíme akční plán. Takže pozornění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 28, nikdo proti, zdržel se 5, materiál byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 7 je bod, který jste byl projednáván, respektive která jste žádost o vyřazení. Je to návrh na změnu územního plánu revitalizace Budějovic metra Nové Budějovice na pozemcích, které jsou zde zmíněny v KU 100 Mulky. Když si přečtete usnesení, tak je to o tom, že městská část nepořizuje změnu územního plánu, nicméně souhlasí s podáním podnětu na pořízení změny územního plánu za podmínky, že budoucí záměr bude realizován ve předložené objemové studie metro Nové Budovice číslo, které zde máte, včetně navržených sportovišť a volnočasových aktivit. Jenom bych zdůraznil, co to znamená. Že v případě, že hlavní město jako na základě podnětu, kde my jsme jedním z účastníků a vyjadřujeme tam buď souhlas nebo nesouhlas, tak začne pořizovat změnu územního plánu, nebo také nezačne, protože o tom se hlasuje ve výboru územního rozvoje hlavního města Prahy a hlavní město Praha a zastupitelstvo hlavního města souhlasí nebo nesouhlasí se zahájením toho samotného pořizování při tom, že tam má zmíněny všechny účastníky toho, té záležitosti pořizování změny územního plánu. V případě, že nesouhlasí, tak se nic neděje a jde to jakoby k ledu. V případě, že souhlasí, tak probíhá další proces, kde se začíná malovat, projektovat, nemyslím tím konkrétní budovat, ale začíná se pořizovat to, jaká výška budov tam může být, jaké jsou tam připomínky právě z hlediska sportoviště a podobně. A pak následně po několika měsících, respektive letech, dojde ke změně územního plánu. My jsme jako městská část byli požádáni IPREM, to znamená Institutem rozvoje hlavního města Prahy, aby celé území bylo řešeno komplexně, protože přišel nejdřív dopravní podnik, potom i Trigema, každý zároveň se svým požadavkem, který bychom měli projednat. A městská část není v tomto, nebo vlastní marginální pozemek a nemá zájem tam nic stavět za své peníze a podobně. Takže podařilo se nám dát dohromady hlavní město Prahu, Trigemu a dopravní podnik s tím, že hlavní město Praha řeklo, že v případě, že dojde k pořizování změny územního plánu, takže nechce zcela správně, aby každá ta změna byla pořizována zvlášť, to znamená, aby dopravní podnik si tam dělal něco ohledně svého vestibulu, aby Trigema si tam na svých pozemcích dělala něco ohledně výstavby nějakého bytového domu, případně toho nejvyššího bytového domu, který zde již byl i veřejně projednáván. A že v případě, že mělo dojít k zahájení podnětu na změnu územního plánu, tak by celé území mělo být řešeno komplexně pouze studií, jak by to tam zhruba mělo vypadat. Zhruba říkám, protože nikdo nebude platit, nikdy se to tak neděje, projektovou dokumentaci na něco, když nemá něco schváleno, čili toto je ideový záměr. Kdy my se k němu vyjadřujeme jako městská část, jako jeden z účastníků a říkáme,
že v případě, že by to tam takto mělo být, s čím já za sebe říkám, že já jako starosta souhlasím, tak by měla být na těch pozemcích dopravního podniku a na tom vestibulu metra nějaká sportoviště, nějaké volnočasové aktivity, nějaké obchody a podobně, protože asi si vzpomněl, že to tam je nevyděšené. Trigema, která má vedle pozemky, žádá o to, aby tam mohla mít dům s zatím říkají znájemnými malometrážními byty. A my k tomu ještě říkáme, že to musí být koordinováno s tím sousedem, který už teď tam projednává a je v zadání změny územního plánu na administrativní budovu a vybudování parkoviště Park and Drive, které vlastně bude, nebo mělo by být u hrany radnické radiály, mělo by být kapacitní Park and Drive, které zároveň odhlučí celou tu stranu směrem do věcí. Takže takto je tady předložen ten materiál. Omlouvám se za to, že jsme nedali kompletně celou tu studii, ale vedlo mě k tomu dojmu, asi jsem se neuvědomil duše, že když dochází ke změnám územního plánu na hlavním městě, kde konkrétně zítra máme zastupitelstvo hlavního města a je tam takováto materie změny územního plánu, tak téměř žádné změně územního plánu, dokonce v mnohem větších rozkazích, nejdou studie žádné, tam se mění pouze barva za barvu. Jediné, co tam bylo, kdy byla jakási studie teď v poslední době, tak bylo z hlediska výstavby Národní filharmonie v Hubenči, kde byla jakási studie objemová, toto je také objemová studie samozřejmě, to není detail. A následně hlavní město bude vyhlašovat, protože je to na pozemcích hlavního města, bude vyhlašovat veřejnou soutěž na to, jak bude ta filharmonie vypadat. Toto je ideový záměr, který nemaluje městská část Praha 13, ale vyjadřuje se k tomu, jakým způsobem by mohlo vypadat Butovice v budoucnosti, jakým způsobem by jsme byli schopni s tím souhlasit. A nezažil jsem ještě to, že by byla veřejná diskuze na základě zahájení podnětu. Ty veřejné diskuze jsou ve chvíli, kdy se začne dělat to konkrétno a v tu chvíli se může stát, že městská část, případně hlavní město, posoudí i na základě veřejné diskuze, že zastaví pořizování změny územního plánu. A děje se to běžně a máme na zastupitelstvu hlavního města, které bude právě zítra, máme zase celý štos materiálu, kde se zastavují změny územního plánu, vůbec ty podněty, ale někde musíte začít. Někde musíte začít veřejné projednání typu na tohle téma, kdy městská část není ani pořizovatelem, je věc, kdy nedokážete ani lidem odpovědět na základě toho veřejného projednání o ničem. Vy jim nemáte co říct, vy jim pouze můžete říct, že toto se tu plánuje a to veřejné projednání má jasný zákonný rámec v tom projednávání samotné změny územního plánu v rámci celého toho procesu. Takže to je asi, co bych k tomu chtěl říct. Možná byl dotaz, nebo zaznamenal jsem dotaz, proč to pořizuje Trigema. Trigema dostala plnou moc od dopravního podniku Praha, aby začala toto projednávat. Je to úplně běžné, jako my jsme dali třeba plnou moc, aby centrálu zahájil po projednávání změny. Měli jsme to tady na některých nových zastupitelstvech z hlediska komunikace u Baumaxu směrem do Zličína, protože oni tam mají nějaké zájmy, velké pozemky jsou na území Zličína. Takže my jsme dali souhlas s přeložkou té silnice, ale s tím, že jsme dali plnou moc centrálu, aby to začal projednávat. A toto je v zásadě to samé, kdy dopravní podnik zmocňuje nějakým způsobem Trigemu a zároveň hlavní město, když toto zjistilo, že se toto děje, tak nás obeslalo s tím, že nesouhlasí s dílčími změnami, to znamená ze změnou dopravního podniku a vestibulu metra, jenom když tam má další žádost od Trigemy, ale že to chce celé řešit komplexně, protože vlastníci pozemů, to vidíte pak na té mapě, nemyslím těch přímo toho dopravního podniku, ale všude okolo, je Trigema, která, a tím myslím na té straně, ne na té straně k té nejvyšší budově, která je tam plánovaná, ale na té druhé straně. Takže to je v zásadě celé a samozřejmě je naprosto relevantní a je zde možnost, pokud se někomu vůbec ten ideový záměr nelíbí, protože žádný jiný ideový záměr tady není. Jo.
tak pokud se mu nelíbí, tak samozřejmě s ním nesouhlasí a říct ne, my nesouhlasíme s tím, aby se tady vůbec něco takového pořizovalo. To je naprosto legitimní. Ale v tuto chvíli vám garantuji a zdůrazňuji, že není o čem jednat v rámci jakéhokoliv veřejného projednávání. To je v tuto chvíli všechno. Ode mě jako úvodní slovo. Pan zastupitel Krejčí. Děkuji za slovo. Vy jste částečně na všechny moje otázky, co jsem měl zodpověděl. Nicméně se ještě jednou zeptám k materiálu. Vy jste sice říkal, že na magistrátu se to dělá nějak, že tam třeba ty studie jako nejsou. Ale upřímně, mě jako zastupitel na městské části Prahy 13, je mi to jako vlastně jedno. Já bych tu informaci chtěl a chtěl bych ji mít ucelenou, protože tu informaci, tak jak jsem ji dostal, to je prostě tady ten obrázek, tak ve mně to vyvolává mnohem víc otázek, než jako odpovědí. A já přece jako zastupitel potřebuji z toho materiálu dostat ty odpovědi, abych mohl jako relevantně a zodpovědně rozhodnout a dát ten hlas jako pro, proti, zdržel se, protože pokud prostě se na to dívám tak, jak se na to dívám, a ještě bych nedostal to vaše úvodní slovo, tak si jako říkám, že to je nějaký jako celkový projekt Tegemy, protože tam už je ve vizualizaci i ta Top Tower. A když si vezmu, jaký mám já osobní zkušenosti třeba s Tegemou, tak to je máte asi jiný, tak vím, jak naposledy probíhala změna územního plánu třeba v místě, kde si nakonec Tegemy naplánovala Top Tower. Tam ta objemová studie taky byla úplně jiná. Byla menší, změna toho pozemku, pardon. A já z tady toho prostě, je tam napsáno sice revitalizace, ale na mě to spíš působí jako zauštění prostoru. Jo? To slovo revitalizace mi tam přijde spíš jako vtip. Já zkrátka bych si i tak představoval, když je to objemová studie, že tady bude třeba ten zástupce Trigemy a řekne nám k tomu víc. A prostě ty informace, které jsem dostal, nejsou relativní k tomu, abych o tom jako rozhodoval. Protože z těch dopadů třeba, co s tím jako objemem stavby budou spojeni s naší městskou částí, bude strašně moc například ty dopravní. Já nevím, že bude se muset přesunout autobusový nádraží. Dočasně třeba. Nebo bude se muset uzavřet jako vestibul metra. A tak dále. A to jsou podle mě věci, které my bychom měli vědět, i když je to objemová studie, i když je to idea. Jo? Tak já prostě bych byl radši, kdybychom měli ty podklady dopředu, tyto vaše úvodní slovy, že bychom měli třeba černý na bílý někde, a abych já mohl potom si říct jasně, není to salámová metoda, tady Trigemy, která se nejdřív spadala Top Tower, teď tady má prostě další část nějaký objemový zástavby a byl bych asi jako klidnější a nemuseli bychom tady vůbec třeba vést tady tu diskuzi, tak kolik za mě. Já jenom krátká reakce. Já bych vám nedokázal odpovědět, kdybyste tento komplexní materiál měl, jestli se bude uzavírat vestibul metra nebo nebude, protože to vám nikdo neřekne, nikdo to neví. Nikdo to neví, to se zjišťuje vždycky v rámci toho pořizování. To se od toho odpinknutí začíná celý ten proces, kde se k tomu všichni vyjadřují a teprve se začíná zjišťovat, to znamená to samé přesun autobusové nádraží. Já nevím, jestli se vůbec bude přesouvat autobusové nádraží, jestli o tom někdo uvažoval, nikdy jsem o tom neslyšel, o tom to prostě není. Jo, a na to nedokáže odpovědět nikdo a dokonce pravděpodobně se nechce stavat Trigemy ani dopravního podniku, protože oni chtějí začít pořizovat tu změnu. Domnívám se, že nějaký dopravní podnik by vám tuto chvíli neodpověděl, to vždycky záleží na tom. Tady by byl změna územního plánu, aby z funkce stavby, která tam je taková, byla funkce jiná. A v rámci té funkce, tam pak ten územní plán umožňuje spoustu věcí, které vám nikdo neřekne, dokonce ani ten dopravní podnik. A proto my tam dáváme, když jsme schopni začít, nebo uvažujeme, ne, souhlasíme se zahájením pořizování změny, ale pouze za podmínky, že od začátku tam bude, že na těch pozemcích dopravního podniku, respektive na tom vestibulu, budou nějaká sportoviště a volnočasové aktivity. Ale když se mě teď zeptáte, když oni tam mají namalovanou nějakou 100-metrovou běžeckou dráhu, jestli tam fakt bude, nebo jestli tam bude bazén, nebo něco podobného, to prostě vám nikdo v tuto chvíli neodpoví. A mimo jiné, to jsem ještě nezmínil, máme uzavřeno na základě rozhodnutí Rady městské části memorandum mezi Trigemou, mezi dopravním podnikem a mezi městskou částí, že souhlasíme s tím, teď se to netýká, to není nad rámec změny územního plánu, že v případě, že by to takhle bylo,
tak tam vzniknou volnočasové aktivity a sportoviště. Ale odpověď na to, to prostě při pořizování nebo při zahájení pořizování změny územního plánu prostě vůbec není možný, jako jo, ani říct, jestli bude ve stimu zavřený nebo nebude zavřený. To stejně tak to probíhalo a probíhá při všech revitalizacích stanice metra, kdy jinak to funguje na Knížecí z hlediska toho, že tam je ražené metro, tady je hloubené, to prostě není to ani zpracované, nemůže to být zpracované při zahájení pořizování, ale teprve v průběhu pořizování se všechno to zjišťuje a může se dojít k tomu, že to nejde a pak se to pořizování zastaví. V rámci všech těch vyjádření těch dotčených orgánů, to není. Jiná věc možná by byla, kdybychom vlastnili a my byli vlastníci těch pozemků, tak můžeme možná říkat, ano, my vlastníme ty pozemky, namalujte nám rovnou, co byste si tam představovali a teprve potom my budeme souhlasit s nějakou změnou, tady je to trošku jiná. Ještě pan zastupitel Brejčí. Možná je to prostě třeba chyba v nějaký mojí edukaci, ale přesto jako jsem laik, tak já kdybych tady ty informace, které byste měl v tom úvodním slovu, tak se právě třeba vůbec nemusím jako tu dobu, co o tom jako přemýšlím, rozhodovat o tom, jestli tam teda bude nějaká změna třeba v té dopravě a tak. Já bych to věděl prostě dopředu, kdybych dostal ten kompletní materiál a nemusel jsem se ptát, o tom byl ten můj point. Víte, že prostě asi mi chybí jako informace v tomhle tom procesu. Děkuji, paní zastupitelka Drhová. Dobrý den, já děkuji teda za tu diskuzi. Chtěla jsem říct na začátku, máme 11:30 a jako vlastně jsme teďko asi u toho bodu, kterýmu věnujeme nějakou pozornost a pak už to poběží rychle. Říkám to kvůli tomu, že vlastně zastupitelstvo Prahy 13 se schází tak málo a na vlastně na tak krátkou dobu, že si myslím, že bychom opravdu mohli věnovat tady 2 hodiny klidně diskuzi, mít promítnutý ten záměr, mohli by tady vystoupit Trigema a s tím záměrem nás seznámit. Já si bych trošku oponovala tomu, že vlastně začíná se na zelené louce, protože ta podstata té změny je vlastně změna územního plánu z funkčního plochy SMJ do funkční plochy SMJS, kdy to znamená, že vlastně je založená vlastně ta plocha nějakou podkladovou územní studií. Čili ta podkladová studie, tam se ruší jako všechny ty výškové a jiné koeficienty a závazná je tady studie, která se připraví. Z toho já chápu, že jde vlastně o rozvolnění určitých jako regulatorů a bude podstatná studie. A vlastně podnětem, podkladem pro ten podnět je nějaká základní objemová prostě hmota, která by měla být závazná. Jo. Čili tam není, jako když máte koeficient G, tak víte, že se bude připravovat změna územního plánu v nějakých parametrech koeficientu G. Ale taky, když se někdo opraví, ale já to tak chápu, koeficient S je rozvolný. A vlastně závazná je jenom předená studie, která se připraví a oni tady říkají, že mají nějakou hmotu, s kterou do toho jdou. Takže není to tak, že nevíme nic, protože oni vlastně žádají o tu změnu s nějakou představou hmoty, kterou my bychom určitě bylo zajímavé o musení rozmýšlení, teda jak se to tam všechno toto, jako říkají, vejde, jak ten projekt v podstatě vypadá a i tady bychom si mohli zjistit, co teda jako vyřešení mají a co očekávají, že se bude jako projednávat jak nějaký další následný prostě zpracovávání. Druhá věc, která mi přijde důležitá, je, že vlastně, jestli to správně chápu, tak ten podnět bude podávat městská část Praha 13. Nebude. Bude to podávat Trigema a my jenom hlasujeme o tom, že dáváme tomu jako podporu. Jo. Takže to myslím si, že je taky důležitý, protože vlastně Praha 13 jako zastupitelstvo Prahy 13 k tomu už potom nebude mít moc kdy co říct, jo? Že vlastně pak už to běží často na prostě území, na výborech hlavního města Prahy, na zastupitelstvo hlavního města Prahy. A já když jsem byla na výboru územního rozvoje jednou kvůli vlastně Talk Toweru, vysvětlovat, že to neproběhlo všechno úplně jako nejvíc, tak jsem měla dojem, že tam nikoho opravdu Praha 13 zase jako majoritně nezajímá, pro mě, pro většinu lidí to v tom výboru není ani jako Praha, no, že to je
to někdy zapomeňte. Takže myslím si, že je důležitý jako vlastně o těch věcech tady důkladně jako diskutovat a vědět, že opravdu schvalujeme něco, co má hlavu a patu a co tady jako nepoškodí místní lidi. Čili přesně otázky ohledně dopravy, ohledně té zátěže v rámci té výstavby není jasný. Vlastně přijde mi, že to může být jako to, co všechno se Trigama slibuje, že tam na tom území bude, tak já jsem si úplně nedovedla představit, jak se tam vejde. A bylo by to prostě, myslím si, vhodné tady k tomu ten čas věnovat. Takže to za mě, proč asi nemůžeme, nebo já teda nemůžu určitě ten materiál zprávit. Pan zastupitel Mucala. Děkuji za slovo. Jste, pane starosto, předesílal, že jste teda pro, že s tím souhlasíte. Pro mě to je skutečně překvapením. A chtěl bych jenom nějakým způsobem ilustroval, o čem se tady vlastně bavíme. Protože tak, jak jsem viděl o vizualizaci, tak, jak se bude v budoucnu diskutovat o tom objemu, který tam bude možno vystavit, tak je potřeba to vnímat v nějakém kontextu toho území. Tam bude v budoucnu možná taky ne, vést tradická areála, bude tam mimoúrovňová křižovatka, kde se bude najíždět na tu radickou radiálu z ulice Jeremiášova, to znamená, to máte prostě jako dálnici uprostřed města. Já se divím, že tohle se ještě v dnešní době pořád staví a ještě pořád s tím někdo počítá, když máme zkušenosti z magistrálu, kterou v budoucnu chceme možná i omezovat nebo rozevírat. A teď tady budeme prostě do města dávat tohleto. A k tomu tam postavíme možná taky ne, takovýhle dům. Samozřejmě ten zájem je tam ze strany Trigamy, ta tam chce udělat 100-metrovou ubytovnu o velkém objemu, protože to teď bude super business. Nám tady hrozí, že to bude vypadat to místo na těch Butovických úplně stejně, jako když končí magistrála na Podlotavské a napojuje se na vnější nebo na vnitřní pražský okruh. Tam, jak jsou koleje Karlovy univerzity, jak byl Skvot Milada, to je skutečně to je neutěšené místo, kde máte dálnici a u dálnice prostě věža. A tohle nám hrozí, že tady to takhle bude vypadat. Ono to je zabalené do takového hezkého jakože sportoviště, jste tady vypichoval slova jako, já nevím, bazen nebo sportoviště, nebo nevím, co tam v tom námětu, se kterým jsme teda měli jako vyjádřit takhle předběžně podporu, je všechno uvedené k tomu, aby to bylo jakoby okrášené. Ale podobného soudu se tady hoví přesně hlavně o tom, jak to místo bude vypadat celkově, jak to bude urbanisticky měnit charakter toho místa. A o tom se tady vůbec nebavíme. Ten materiál, tak tomu nemá vůbec žádný stanovisko té městské části. A jestli bychom k tomu měli vyjádřit Trigamě podporu, tak bych tam tohleto chtěl mít. Já opravdu si myslím, že to bude jak krycárek. Jo, tam máte nějaký hotel já nevím ze kdy, výškovej a u toho máte prostě nájezd do Blanky, který bude prostě tohleto. A já si myslím, že jako městská část bychom se z podstaty vůči něčemu takovému měli spíš vymezovat. A pokud je tady takovýhle návrh, tak bychom měli konstruktivně přistupovat tak, aby tady takováhle šílenost prostě nevznikla, protože opravdu to bude jak na té Volotavské. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Koudelka. Dobrý den, děkuji za slovo, já budu relativně stručný. Já bych se chtěl zeptat, je tam u toho souhlasu, je tam daná podmínka, že budoucí záměr bude realizován ze předložené objemové studie, včetně navržených sportovišť a volnočasových aktivit. Chci se zeptat, jakým způsobem tato podmínka bude vlastně zajištěna. Jestli se do výsledku nestane to, že objemová studie bude sloužit teď jako nějaká drobná ukázka toho, jak by to třeba mohlo být, ale ve výsledku se dozvíme, že ta výstavba bude vypadat úplně jinak. Jakým způsobem si městská část může zajistit tenhle bod, který si vložila do souhlasu? Uzavřeným memorandem a v procesu návrhu změny územního plánu tím, že budeme trvat, aby bylo zaneseno v procesu nebo v rámci změny územního plánu. Toto usnesení, tato podmínka městské části. Tak, jak to standardně probíhá na hlavním městě, mimo jiné
a to neberte nějak příkře, určitě váš místopředseda výboru pro územní rozvoj, pan zastupitel Morňák, tyhle ty věci lídá, a to neříkám nijak ve špatném, to tak prostě je. A v případě, že byste potřebovali, tak on vám samozřejmě vysvětlí, jakým způsobem toto probíhá a jak jsou tyto věci lídány. Dále pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já částečně navážu na kolegyni Nehovou i na vás. Když jste říkal, že nemáme co řešit z té veřejnosti, nebo co jim ukázat. Ale my jim co ukázat máme, a jelikož to nebylo v té dokumentaci, co dostali podklady zastupitele, tak aspoň promítnou zde, o co se jedná, o ten prostor by možná někdo uvítal. No a abych teda navázal na vás, tak že nemáme lidem co říct. No logicky, my nemáme lidem co říct, my to tady nejsme ti, kdo to navrhují, ale například zástupce Trigemy nebo dopravního podniku by asi měl k tomu co říct a nějakou představu, co tam chystají, co tam chtějí, asi mají, takže by byli schopni říct. Uvažujeme o tomhle, nebo uvažujeme o něčem jiném. A takže tvrdit, že nemáme co říct, ano, my ne, ale například zástupce Trigemy, jak jsem zmínil, budu tam chodit, by k tomu něco mít měl, pokud tu změnu územního plánu chce. A my bychom to měli vyžadovat pro informované rozhodnutí tady členů zastupitelstva, protože ten materiál je opravdu tak podstatné změně, šestistránkový dokument je výsměch, je to prostě málo. Děkuji. Znovu říkám, tady je objemová studie, která je jasná a zde je jasně patrno, co tam ten investor nebo skupina investorů, vlastníků by chtěla mít. Zároveň předpokládám, že Trigema v rámci projednávání zadání změny územního plánu udělala ta veřejná projednání, tak jak mimo jiné zmiňujete ve stopu, kdy píšete, že architekt představil genezi záměru, různé varianty, jež minulosti developer zvažoval, patrná byla snaha o ukupení celé oblasti v širším kontextu, což oceňuji slova pana předsedy vašeho Hrdličky. To je to uchopení v celém kontextu, kdy oni to dělají. Oni dělají to, co od nich očekává. A teď úplně na začátek přišli dopravní podnik, hlavní město Praha a Trigema s tím, že objemově by tady chtěli něco takového. A my říkáme návrhem toho usnesení, ano, tuto cestu si umíme představit, a bude probíhat zadání změny územního plánu, které má jasné parametry, bude muset probíhat i v rámci participace s veřejností. Vždyť to všechno takhle je, ale někde to musíte jakoby podškuntovat. Někde musíte začít říct, tak já tady bych si to představoval takhle. A můžeme diskutovat, jestli si myslíme, že je to blbě, nebo jestli je to dobře. Takže můžeme hlasovat, že nesouhlasíme vůbec s tím, aby něco takového tam bylo. Projde, neprojde, uvidíme, nebo budeme říkat, souhlasíme s tím, aby tam něco takového bylo. Ale musíte někde začít. A já nejsem ten, abych tady hájil Trigemu, abych tady hájil dopravní podnik, jsem tady, abych hájil zájmy městské části. A já si myslím, a po diskuzi s kolegy, že tento směr je správně. Vy říkáte, že není, to je legitimní. Ale to je celé. Pan zastupitel Hrdlička. Díky za slovo, teď nechci teda mluvit za kolegy, ale já si myslím, že jako nikdo z našeho klubu jako neříká, že správné to je nebo není. Já si myslím, že to hlavní jako sdělení je, že vlastně máme rozhodovat o něčem, o čem v podstatě nemáme jako dostatečné informace. No a vy jste tady sám zmínil, je tady podepsané nějaké memorandum, které zmiňujete, že je relevantní možná pro rozhodování toho dnešního bodu. Zmiňujete, že dáte nějaké jako úvodní slovo, ve kterém zaznělo hodně informací. Jo, takže já si myslím, že když ne nic jiného a nějaký jako nesouhlas, tak bude trošku většina z nás jako vlastně ten záměr dneska nebo podpořit, takže prostě těch otázek, jak tady ale i vyplývá z té diskuze, prostě přibývá a
zasloužilo by si to rozhodně nějaké samostatné prezentace a projednání. Jo, tady zase pro jako nezaujaté, pokud tady není výbor, který by tohle to projednal a funguje tady na městské části vlastně jenom komise jako poradní orgán Rady pro územní rozvoj, kde náš klub nemá svého zástupce, no tak pak samozřejmě jako ty otázky nám nezbývá, když dostaneme týden před zastupitelstvem materiály ještě neúplně projednávat tady. Ale já jsem se chtěl zeptat na jednu konkrétní věc, vy tam zmiňujete vlastnictví pozemku Trigema. Já teda jsem se znova díval, ale já tam mezi těmi vlastně pozemky, které jsou předmětem změny územního plánu, jako nevidím žádný pozemek do vlastnictví Trigema. Tak jsem chtěl poprosit, jestli byste buď ho mohl identifikovat nebo nějakým způsobem, možná to špatně pochopil, vysvětlit, jak jste to myslel. Pro mě je vlastně jako ta účast Trigemy na tom jako záhadu, respektive není, vidím to podobně jako kolega Mucala, prostě ten záměr je jako vystavit tam jako business projekt takový, jaký je tam jako navržený, ale jako ty dohody případně nějaký jako na pozadí, já v tuhle chvíli mám kolem toho jako spoustu otázek. A pozemky jsou, jak vidím, jenom dopravních podniků městské části magistrátu. Tam jsou zakresleny ty, kterým má právo hlavní město Praha a magistrát, protože to předkládá dopravní podnik hlavního města Prahy prostřednictvím Trigemy. Proto je to tam zamalováno takhle. A pozemky, které tam má Trigema, jsou dle mých informací pod různými smlouvami o smlouvách budoucích a podobně, ale do toho my jako městská část nemáme vůbec samozřejmě vstup ani přístup. Oni mají pravděpodobně, nebo doufám, plné moci od těch původníků nebo od vlastníků, protože jinak by nemohlo být potom na hlavním městě zahájeno vůbec řízení o změně územního plánu. Takže takhle to je ten, vy tomu říkáte business plán tomu baráku, který tam má být, asi nebo určitě to je samozřejmě business plán, tak to je umístěno na pozemcích, které podle mých informací Trigema má pod nějakými smlouvami. A abychom zase nebyli úplně příkří, jo. Ono, na jednu stranu tady zažíváme něco, co je malá výstavba bytů, zejména malometrážních bytů, nájemných bytů a podobně. K tomu se váže, a ty se nestaví, k tomu se váže to, že vysoká cena bydlení, na kterou běžný člověk nedosáhne, zejména střední vrstva, což je legitimní informace, která prostě takhle je. Ale na druhou stranu zase pak říkáme, to jedno, jestli to Trigema nebo někdo jiný, že je špatně, když se takovéto byty staví, protože je to business plán a oni na tom budou vydělávat. Potom to zase zažívám na hlavním městě Praze, kde je x různých záměrů výstavby družstevního bydlení ve smyslu od paní kolegyně Marmanové a od pana kolegy Zábranského, hmatatelného není nic. A teď já musím fakt jako říct, že nakonec, podle všeho to vypadá, že stejně tohle záležitost, podle všeho, jak to je, po těch třech letech fungování současné koalice na hlavním městě, je to zase v rukou těch soukromých investorů a oni dělají samozřejmě úplně to, co je normální. Tam, kde je největší výpadek a největší zisk, tak potom oni prostě jdou. A to není, že bych hájil tady nějaké soukromé investory, to je naprosto legitimní a je to absolutní realita. Takže my budeme blokovat, to je jedno, jestli tady nebo jakkoliv jinde, jakoukoliv výstavbu, tomu rozumím, protože my už bydlíme, tak není potřeba přeci stavět, ale na druhou stranu budeme říkat, ježišmarja, oni nejsou byty pro naše děti a oni chtějí bydlet v Praze, to je divný, proč se neodstěhují do Ostravy. To je prostě, takhle to je realita. Já chápu vás jako opozici, že tohle to budete natírat a potom ale budete zase na druhou stranu říkat, a je to schizofrenie prostě v tom, že nestaví se, všechno je drahý, ale na druhou stranu, hele, tady by se mohlo stavit, soukromý investor by na tom mohl vydělat nějaký prachy, a to je blbý, anebo by to mělo stavit hlavní město a pak si uděláte rozpočet přes městského developera na metr čtvereční a zjistíte, že ta cena metru čtvereční bytu je nejdražší na světě. Protože ten soukromý investor by to postavil daleko líp a to je konkrétno. Když si paní radní Marvanová nechala udělat cenu metru čtverečního bytu na Černém mostě, kde městský developer vyprojektoval byty, no tak se zhroutila, protože ta stavební cena na stavební vycházela asi 70 000 korun na metr čtvereční. Protože do toho bohužel, a to říkám i na náš blok jako nás jako politiku, do toho začne vstupovat to, že se neřeší ekonomika a řeší se, a přesně jsem byl u toho, když se ty domy projektovaly. Takže tady na Černém mostě bude bytový dům, přijde jakýkoliv nějaký politik, to jedno nebudu jmenovat, tady by bylo ale super, kdyby v tom domě byla nějaká místnost, kde by se ty lidi mohli združovat. No super, tak se tam namluje ta místnost, ale ta taky něco stojí na úkol těch bytů.
šup, cena nahoru. Bylo by dobrý, kdyby tady byly místa na kola. Super, bles, cena nahoru. Bylo by skvělý, kdyby tady byla místnost na přebalování dětí, aby se tam mohly združovat ty maminky. Jo, skvělý, bezvadný. Ples, cena nahoru, protože o to se vám projdou ty byty. Tam nebyly ty peníze z hlediska metrů čtverečního, že by to tam někdo nadhodnotil. To je prostě realita. A pak tady máte soukromý sektor, který říká, ano, zcela jasně, my chceme vydělat, my tady chceme postavit byty, chceme z toho mít nějakým způsobem zisk, otázka je, jestli to budeme pronajímat nebo to budeme prodávat, jestli to budeme malometrážní nebo velkometrážní, protože oni se podívají na ten trh, mrknou na ty cifry, mrknou na to, že pozemky v Praze, zejména v Praze, ubývají, kouknou na to, kde je, jaké město, myslím město hlavní, město nebo jiné, vstřícné z hlediska svého nějakého dalšího rozhledu a povolování tohohle z toho a z toho jim to vyjde. A teď se přiznejme k tomu, že jestli jsme proto, aby se byty stavěly, ať už režii soukromého nebo veřejného sektoru, soukromého nebo municipality, nebo jestli jsme proti, nebo jestli hrajeme samozřejmě tu politickou hru, že vlastně říkáme, že ty byty chceme, ale vlastně nechceme, aby se stavěly tady ten vedle nás, někde radši vedle. Ale to prostě je tak, ta situace taková, to je. Čili já říkám, tady je objemová studie. Oni normálně říkají v té objemové studii, jasně, my tady chceme nějaké bydlení, my tady chceme nějaké veřejné funkce, respektive budeme je prosazovat. My jako městská část říkáme, nebo tím usnesením říkáme, ano, my si to tam umíme představit. Mimo jiné, protože tam nikdo nebydlí. Co si budeme povídat, tam nebydlí nikdo, tam jsou kanceláře, čili může to vzbudit nejmenší odpor současných obyvatel, kteří někde bydlí, protože když to začnete stavět tady na Sluneční náměstí nebo kdekoliv mezi panelákama, tak samozřejmě vy jako opozice budete jásat, protože budete říkat, to je bezvadný, jdeme mezi lidi a řekneme, co jim tady chtějí postavit. Takže tam se to nabízí, tam to má logiku. Revitalizace stanice metra, no tak to snad jako je logický, že proti tomu nejsme. A teď se můžeme bavit o tom, jestli na té stanici metra má zbudout ještě jedno nebo dvě patra, kde bude nějaký prodejny nebo hospody nebo administrativa nebo něco podobného. A teď si jako řekněme, jako mám to logiku, já myslím, že to logiku má, protože je to přímo na stanici metra. A že k tomu patří a s tím souvisí přece ta revitalizace. A jestli se dokáže prosadit to, že v rámci změny toho územního plánu by tam mohlo být nějaké sportoviště a veřejná funkce, no tak osana, super. Ale pak zase najdeme na to, kdy se můžete zeptat, a kdo to bude provozovat? Kdo bude provozovat ten sport? A já vám budu říkat, no já nevím. A ten soukromý investor za těch 8 let, co to možná postaví, řekne, no my taky nevíme, ale rozhodně my to přeci nebudeme tím provozovat. To by mělo dělat hlavní město. No a hlavní město radní Klapr vám řekne, no ale bacha, my na to nechceme dávat peníze, nechte si to vy. A já půjdu na ekonomický radní moment, tak to je blbý, my na to nemáme peníze. Tak co kdyby jsme to někomu pronajeli? A zase, ježišmarja, pronajeli, za jaký podmínek? A dostanete se do cyklu, kdy nemůžete odpovědět vůbec na nic. To tak je, to je prostě realita. A je to skutečně jenom o tom, jestli souhlasíme s tím, aby se změnila území plán, jestli tam bude, já nedokážu odpovědět na to, jestli, jak říkal kolega Mucela, jestli to tam bude vypadat tak, jak nám predikuje, že to bude vypadat jak na jiné městské části, tunel do metra a podobně. Lidská rady, ale dobře nebo špatně, my se neshodneme na tom, samozřejmě vy budete říkat, že je špatně, a budu říkat, že je dobře, protože každý máme jiný světonázor. Ale já, a myslím si, že kolegové a rada říkáme, že si myslíme, že takovýto zásah do tohoto území si umíme představit a že je to prospěšné. Vy říkáte, že nemáte informace, že to prospěšné není. Já vám říkám, že více informací vám nedám. A dokonce, kdyby tady byl dopravní podnik a Trigema, tak vám je nedají taky, protože se může stát, že dokonce ještě není nic nasmluváno, takže jestli dopravní podnik bude mít peníze na to, že to bude realizovat dopravní podnik, nebo jestli to bude dělat Trigema. Ale takhle to probíhalo na všech, jestli se ptáme svých kolegů na jiných městských částech a jiných vestibulech a revitalizacích metra. Českomoravská, Kačerov, tohle to prostě je realita a takhle to je. Já si myslím, že to není špatně. To probíhá od nějakého konkrétního začátku a procesu. Pan zastupitel Hrdlička. Díky. Dostalo spoustu informací, jako vidět, že to je téma, prostě, které by si zasloužilo nějakou samostatnou diskuzi, která by předcházela rozhodování. Já jsem jenom chtěl tu pozemku, protože jsem se hlásil technicky. To je přesně ono, že jako vlastně říkáte, že tam jsou nějaké smlouvy o smlouvě budoucí, aspoň podle vašich informací.
Já bych je, když jsem se díval do katastru, který pravděpodobně předpokládal se subjekty komerčními, které mají vlastně ty pozemky v blízkosti toho metra. Na druhou stranu zase podle té objemové studie, tedy alespoň podle toho, co bylo v dispozici v podkladech, mně se zase zdá, že ten dům jako stojí vlastně na pozemcích, které jsou ale městské, tak tam už bych čekal, že pokud jsou smlouvy o smlouvách budoucí, tak o nich budeme jako zastupitelé vědět, jo. Ale asi jedno v tuhle tu chvíli, jo. Prostě pro mě jsou ty informace jako nedostatečné pro to, abych jako by mohl kvalifikovaně hlasovat. Jenom jsem reagoval teda na to, že přesně tohle příklad toho, že na tom obrázku to vypadá nějak, vy říkáte jako něco, co v těch podkladech jako není a... Děkuji, dále paní Jastotelka Drhová. No, já budu velmi stručná, pan starosta teď vlastně při poměrně dlouhým výstupu to vypadalo, že staví nás jako opozici proti jakékoliv jakýmkoliv změnám na metru Nové Dutovice a jeho okolí. Jako myslím si, že všichni, kdo tady jsme, tak víme, že tam ta potřeba toho revitalizace území je. A akorát obrázky, které jsme dostali, jsou v nedostatečné kvalitě a zároveň ukazují, že nějaká konkrétní představa už o tom území je. Není to tak, jak říká pan starosta, že tady žádná představa není a že začínáme na zelené louce. A my říkáme, že teda by bylo dobré, aby na tom zastupitelstvu, když o tom máme hlasovat, tak abychom měli stejné informace, jako má třeba pan starosta nebo radní nebo členové komise pro územní rozvoj, které my prostě nemáme. A taková jenom technický dotaz, vlastně není obvyklé, že se tisky, které není třeba dávat do zastupitelstva, tak se jako do zastupitelstva nedávají. Takže jenom jsem se chtěla zeptat, jestli z nějakého důvodu je potřeba pro to podání stanovisko zastupitelstva, anebo stačilo jenom stanovisko rady. Takže je to proto, že to chtěl magistrát hlavního města Prahy, kde to bylo projednáno zastupitelstvo naší městské části. Jinak bych se s dovolením ohradil, protože pomůže, že pan starosta má více informací, než máte vy, protože víme, že na magistrát hlavního města Prahy je koalice, která je tvořená za poslední opozice na Praze 13, takže jestli někdo má opravdu ty informace, tak říkají z těch střech tohoto materiálu, by to měli být zastupitelé na hlavně v městě, a nikoli to opoziční zastupitelé na hlavně městě, kterým skoro konec je pan starosta, ale to jenom za mě, já nesedím na hlavním městě. Já ten materiál posluji z hlediska osobně jako zastupitel tady, to posluji z hlediska toho, co mám k dispozici. A mám pocit, že to starosta pojmenoval poměrně pregnantně, protože skutečně jsme na začátku a tady dochází stále k tomu, že se vytváří legenda ohledně toho, že někdo nějak má nějaké další informace, tak já je nemám zrovna tak a chápu ten materiál tak, jak byl předložen na stůl. Mám pocit, že to vysvětlení je logické, ale to samozřejmě nemůžu posunovat. Dále samozřejmě za Krejčín. Děkuji za slovo. Já jenom trošku bych udělal za slovo pana starosta, ale tady nevím, to je jedno, já ho tak jako tak. On říkal, že některé věci se musí jako nějak očmuntovat na základě některých informací, ale mně prostě přijde, že ty nejhorší věci, co se dělali v jakýkoliv lidské činnosti, se očmuntovaly právě jenom kvůli tomu, že bylo málo informací nebo se neznal kontext. Takže je zkrátka problém, že neřešíme tu věc v kontextu celého toho území. Dáme tady pomyslný razítko něčemu, o čem máme minimum informací, a vůbec nevíme, jaký to bude mít dopad na zbytek toho území. A mi zkrátka přijde, že to je špatně. My se spokojujeme s minimem informací. A to je špatně. To, že sice máme málo informací, nikdo o tom nezmění, jenom měl to objevová studie, je prostě špatně. Těch informací bychom měli mít víc, když tomu dáváme razítko. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já se přiznám, že z té úvodní řeči pana starosty jsem úplně nepochopil tu část, že za tím, že se materiál jmenuje teda revitalizace, což teda má být ta budova, řekněme, nad metrem postavená dál táhnutá směrem od k té promenádě, tak z jakého důvodu je tam teda zahrnutý ten, řekněme, komerční objekt, ta ubytovna 20-patrová, jak to vlastně souvisí s tím, že to musí teda, nebo mělo by být uděláno naraz,
proč teda je to revitalizace, když tady vlastně se bavíme o postavení baráku, to je jedna věc. Potom jste hovořil o té nedostupnosti bydlení, a že hájíte zájmy městské části. Mě zajímalo, jakým způsobem ubytovna má přínosy městské části. Jste říkal sám, že tam budou pravděpodobně malometrážní byty. Když jsem to správně pochopil, tak plánovaný záměr Trigematu tam 40-patrový, to jsou další malometrážní byty, další ubytovna, nejsou to žádné byty jako takové, jsou ubytovací jednotky. Tím pádem nikdo ze zúčastněných to nemůže mít trvalé bydliště, z čehož budou další věci, třeba jako rozpočtové určení daní, které se z toho nebudou žádné peníze. A další věc je, že teda tam bude moct bydlet právě jeden člověk na tu jednu ubytovací jednotku, natož dva se tam teda nevlezou podle všeho a rodina teda už vůbec ne. Tak mě zajímalo, jak jste mluvil o tom, že třeba naše děti a tak dále se budou chtít taky žít v Praze. Jakým způsobem teda to podporuje někoho v tom založit rodinu a tak dále? Mě, jako, nevidím ubytovně, podporu ubytovny, jako já nekritizuju, že se vám líbí záměr ubytovny, to je pořád, ale nevidím v té ubytovně jaksi ten přínos té městské části. Já musím říct, že máte asi víc informací než je. Já z té objemové studie to nechápu, že je to ubytovné. Já nevím, kde jste na to přišel. Hlavně to není projekt. To není projekt. To je objemová studie, to za prvé. Za druhé, jestli se chceme pustit do filozofické debaty na téma, jestli malometrážní bydlení je vhodné pro založení rodiny, no pro někoho jo, pro někoho nejspíš ne, ale mladí lidé by asi chtěli pravděpodobně někde začít, ne každý má na to, aby si koupil hned 3+1, ale to já nehájím tady záměr někoho, to vám říkám jenom svůj subjektivní pocit a subjektivní dojem. A když jsem sám odcházel jako malý kluk od svých rodičů, tak jsem byl rád za jakoukoliv místnost, jenom abych se mohl osamostatnit. Jo? Pan zastupitel Kolář. Tak já jsem řekl ubytovna, protože je to tam stejně nazváno kolivink jako u toho Top Toweru. A ten Top Tower byl představený jako malometrážní byty, takže a jako vlastně bez toho ubytovny, u těch ubytovacích jednotek, tím se asi někdo jako nesnaží nikoho přesvědčit, že Top Tower mají být reální byty, ale opravdu ubytovací jednotky. To je samozřejmě o tom politickém, politickém řečení, kdy budete říkat, že je to ubytovna, protože se to zrovna hodí, protože to jakoby blbě vypadá. Je stejné, jako kdybyste o luxusní restauraci řekl, že je to hospoda, tak vždycky o to, jakým způsobem použijete to slovo. Já prostě nevím o tom, že by tam byla plánovaná ubytovna. V mé vnímání světa je ubytovna v Třebonicích, na kraji Třebonic, to beru jako ubytovnu. Ve vašem pojetí je to třeba něco jiného, tomu já rozumím. Ale objemová studie celého toho území hovoří o tom, jak by to mělo vypadat, a vy jste se mě ještě ptal, na čím popud to vzniklo a proč se neřeší jenom ten vestibul metra. No ale to je o tom, že mě neposloucháte. Teď jsem tady xkrát řekl, že si to hlavní město vymínilo, že to chce řešit jako komplexní území celé. Aby si to jsem řekl v tom úvodním slově, že nechtěli, aby to bylo řešeno. Jedno území Trigema, jedno území dopravní podnik, jedno území hlavní město Praha, aby to bylo řešeno celé jako celek. A zastupitel Kolář. Já jenom k vnímání toho slova teda ubytovna, já to říkám z toho důvodu, že tak, jak já vnímám malometrážní byt pro jednoho člověka, tak to je prostě pro mě ubytovna. Jako, to je celý to. Můžeme hodnotit, jestli jako nebo ne. Dále pan zastupitel Musala. Děkuji za slovo. Tam, pokud se nemýlím, tak tam mají mít bytové ateliéry a ubytovací jednotky v tomto Tower, nebo aspoň to v rámci diskuze proběhlo. A nedělal bych se, kdyby něco takového bylo plánováno i dál na těch pozemcích za metrem. Tak možná z toho důvodu se kolega domnívá, že to bude splňovat spíše parametry ubytovny, a já jsem teda vůbec nedivím, protože de jure, ano. Jenom jsem chtěl reagovat, víte, ono to je super, že to vyprce řešit uceleně, a to je přesně to, co by se dít mělo. A my v tomhle procesu máme nějakou velmi omezenou možnost do toho vstoupit a ovlivnit to, a mám za to, že bychom ji měli využívat na maximum a co nejkonstruktivněji, i s ohledem na to, že nám prostě hrozí, že to tady fakt nakonec bude vypadat jak na té kajetánce nebo na té podlotách.
A dovolte mi pouze reagovat na slova pana starosty, která se týkala bydlení a cen bydlení a argumentace, proč bychom něco takového měli podporovat. Já osobně si myslím, že to je často zneužívaný argument právě ze strany ODS také, že stavy se musí, protože jsou vysoké ceny a bydlení. Ale on to prostě, tato ta úměra nefunguje. Víte, pane starosto, někdo investuje do zlata, někdo investuje do bitcoinu a někdo investuje do nemovitosti. A ta kupní síla toho volného kapitálu, který se potřebuje někam uvrtat, je prostě mnohem silnější než kupní síla té reální poptávky, potom reálné bydlení. Proto taky máme v tom městě spoustu prázdných bytů, které jsou pouze takzvaně investiční. A mně v této situaci přijde velice nefér zneužívat tu pokřivenost toho trhu s těmi nemovitostmi jako argument k tomu, aby jsme za každou cenu stavěli prostě bez toho, aniž jsme koukali doprava, doleva, budovy, které mají jako účel bydlení a neřešili, jestli nějakým způsobem třeba nedevastují urbanistický charakter dané lokality. To je prostě jenom můj argument, kontraargument tomu, co jste tady uváděl. Děkuji. Takže já děkuji. Jenom jako předsedající se volu poznám, že to je naprosto správně, jak jste to říkal. Protože to vyvlastňování těch bytů, to tady zazývá veřejném prostoru ze strany Pirátů zcela otevřeně, ale já si myslím, že je správně, když to takhle explicitně pojmenujete do toho mikrofonu, protože skutečně já chápu filozofii levicovou nebo levicovou, protože se náležel do rodiny, která tímhle tím byla jaksi postižena nebo zasažena, takže ano. Chápu, že prosazujete na úkor rozvoje, prosazujete vyvlastňování majetku a vydolávání lidí tak, jak tomu bylo před x lety, o kterých jsem si já osobně myslel, že už se něčeho podobné nedožil, bohužel se to stalo, ale to už je vývoj. Takže technicky ještě pan zpětala. Vážený pane místostarosto, nezlobte se na mě, ale vy lžete. A žádám vás, abyste se omluvil, protože nikdo neřekl, a vůbec už ne z nás tady, z Pirátské strany, že chceme vyvlastňovat. To je naprosto nechutný, co jste teďka řekl. Doufám, že se omluvíte. Já jsem hovořil o tom, že to prozývá ve veřejném prostoru a to si myslím, že je to evidentní, takže necítím potřebu se omlouvat. Já jsem nemluvil konkrétně, já jsem mluvil o tom, že ve veřejném prostoru zaznívá to z Pirátské strany a to, že vy jste řekl, že na úkor výstavby nebo na úkor projektů, které vedou k tomu, aby se v zásadě za to uspokojuje dalším rozvojem, takže by se to mělo nějakým způsobem řešit, jinak to prostě vyplývá. Ale vlastně je to odpůsobí, tak jenom s tím. Já bych vás požádal, abyste prosím jmenoval nebo konkrétně citoval, kdy od Pirátů v veřejném prostoru zaznělo, že hodláme nějakým způsobem vyvlastňovat osobní vlastnictví. Opravdu by mě to vážně zajímalo, kde jste k takovýhle informaci přišel. Tak samozřejmě, že to veřejné zdroje, já rozhodně se nepamatuju z každého postel, která se mě napíše, ale myslím si, že rozhodný člověk asi tak nějak chápe, kudy to jde, jak je to smětováno. Jo, paní Jasuba Kaderová, prosím. No, já se teda taky přimlouvám k tomu, že jsme teď překročili teda nějakou hranici, protože myslím si, že aby teda bych vás požádala, jako aby jsme to prohlášení, které tady vlastně ve veřejném prostoru zaznělo, kdy jste vlastně napadl Piráty, ale i Zelení, to, protože tady kolegové vystupovali a myslím si, že jejich vystoupení mělo hlavu a patu a nikdo z nich nemluvil o nějakém vyvlastňování. Bavíme se o tom, že nemáme dost informací k tomu, abychom tady rozhodovali o tisku, který máme a zatím si myslím, jako klub stojíme.
Takže tohle by, myslím, stálo za omluvu, protože vlastně osočujete a vytáhste nějaký jako veřejný zdroje úplně mimo tu debatu, která tady běží. Znovu opakuji, já necítím potřebu se omlouvat, neboť jsem nikoho nenapadl osobně. Opět říkám, že ta filozofie levicová je mi zcela jasná, myslím, že je jasná každému, kdo nějakým způsobem vnímá svět podobně jako já. Na svou omluvu mohu snad maximálně, nebo na omluvu maximálně, že jsem asi to starý na to, abych zažíval takovou hru, která se tady odehrává v pojetí těch politických subjektů, kterou jsem zmínil v předchozím příspěvku. Dále pan zastupitel Pastrňák, kolega. Já děkuji za slovo. Pane předsedající, já bych si dovolil vzhledem tomu, že diskuze, která tady probíhá, už naprosto vůbec nic nemá společného s názvem bodu číslo 7, je naprosto nedůstojná, tak bych dal návrh na ukončení tohoto bodu. Kromě toho bych rád podotkl, když se Piráti dožili omluvit. Mně veřejnou omluvu Piráti dluží už zhruba 6 let a do dneska jsem si ji nedočkal. Děkuji. Takže dávám hlasovat o návrhu ukončení diskuze po přihlášeních. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 25, 3 proti, zdrželi se 4. Takže návrh byl přijat. Dojedeme rozpravu těch, kteří jsou přihlášeni a potom budeme hlasovat. Technicky byl přihlášen Hrdlička. Díky. Já se omlouvám, že to je stále off-topic tématu, které vyvolal pan Zeman, ale jenom dovětek k tomu, jako vy jste se jako, ale jo, řeknu to, že jste se jako vymlouval na to, že jsou to nějaké informace z veřejného prostoru, ale to, že je někdo vlastně jako zvedá a šíří, notabene pro Boha, když je to místo starosta městské části, tak to je přesně právě ten důvod, proč tady k tomu prostoru kolujou ty dezinformace a to je jako prostě po starosti městské části jenom nepochopitelný pro mě, úplně mimo. Díky. Technicky pan zastupitel Zelený. Dámy a pánové, já jenom na úrad úvod, jenom velice stručně a krátce. Samozřejmě, že pan kolega Petr Zeman měl pravdu, protože ty informace samozřejmě ve veřejném prostoru obdobně zazněly, úplně stejně zazněly informace o tom, že magistrát hlavního města Prahy zvažuje sledování elektroměrů, kde se kolik natočí a podle toho případně obsazovat vysvětěch nebo zdražovat tím lidem nějakým způsobem nějaký poplatky a podobně, takže tyhle věci ve veřejném prostoru zaznívají, je samozřejmě na vás, abyste si je dokázali obhájit a nebo vyvrátit, což je samozřejmě legitimní. Já jenom říkám, že ve veřejném prostoru zaznívá ledaco. To znamená, ve chvíli, kdy opět vy říkáte, že tady někdo bude stavět nějakou ubytovnu, já jsem teda o žádný ubytovně nic nečet, já si myslím, že mnoho mladých lidí bude rádo za 1 KK, za 2 KK, tomu bych úplně neříkal ubytovna, ale je to v podstatě dostupné bydlení. Malometrážní dům, já pokládám přesně 1 KK nebo 2 KK. Ty lidi budou rádi, že vůbec něco mají, že při cenách dneska bytů, které jsou bohužel takové, jaké jsou, pochybuji, že ti mladí lidi si pořídí 3+1, 4+1. Děkuji. Zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já jsem chtěl, co se týče těch materiálů, vrátím se zpátky, pokud možno k bodu 7. Co se týče těch materiálů, tak například na magistrátu výbor rozvoje funguje, jsou tam členové jak opoziční stran, tak koalice a podklady dostávají a ty studie, pokud jsou tak také. A výbor je samozřejmě veřejný, takže tam může fungovat veřejnost. Je to jasný, je to nějaká informovanost. A vy jste, pane starosto, zmínil, že vás neposloucháme. Já vás chci vyvést z omylu, já vás poslouchám. Taková červená nit
je, že nic nevíte. Tedy k tomuto bodu. A já teda se ptám, když nic nevíme, tak na základě čeho chceme rozhodovat, nebo na základě čeho vy jste se rozhodli, že to podpoříte. Ta odpověď bude zase velmi podobně, že k tomu nic nevíme, no, to je to trošku vtipné. Co se týká těch ubytovacích jednotek a tedy toho termínu, že je to ubytovna, tak opravdu ubytovací jednotka, ono to ze zákona, to, co tam je plánováno, nesplňuje ze zákona tu jaksi zákonné požadavky na bydlení a nemusí to tedy splňovat parametry a je to i z hlediska zákona bráno jinak než standardní byty. Děkuju. Telkovář. Děkuji za slovo. Já bych už jenom na závěr chtěl souhlasit s kolegou Pastrňákem, že diskuze se zvedla nedůstojnou. Myslím, že můžeme tímto poděkovat panu místostarostovi Zemanovi, ale panu místostarostovi Zelenému, který si taky přihodil. Mně už tady jenom chyběla oblíbená další dezinformace, co se tak jako říká, že ve veřejném prostoru, že chceme někomu nastěhovat migranty do bytu. Mě tady chybělo, to mě mrzí, že nezaznělo, to bych se velmi opravdu od srdce zasmál a chtěl bych ještě říct tomu, že já chápu, že nás jako Piráty nemáte rádi a jsme v jiné koalici dovolen a tak dále, ale možná, jestli si myslíte, že si jako přihřejete polívčičku sobě, tak tímhle těmi řečmi přihráváte úplně jiným lidem, extrémistům a možná se ještě budete divit, co tady vznikne za vládu kvůli vašim řečem a ostatním, který tady tohleto pokouškují. Děkuji, takže rozprava byla ukončena. Máme něco k hlasování? Poprosil bych paní Machalovou, občan. A to bylo ještě před ukončením rozpravy. Takže občan paní Machalová, ano. Tak poprosím pana Zemana, ještě druhý byl. Další byl pan Zeman. Dobrý den, já jsem k tomu vystupovat nechtěl, ale ta velká diskuse, co to vám ukazuje, je to jedno věc, že bytová situace, a možná že to je opravdu tragická, Praha 13 se tady velice malý pán, trochu větší pán je velký, velká Praha, protože nějaký to nejde, no a to ještě větší pán je zkrát, ale že nějaká to taky kašle, aspoň pokud sleduju činnost ministerstva pro místní rozvoj. Takže výsledek je tragický a jaksi, co s tím, dá se, že zodpovědný nevědí. Děkuju. Děkuji, zeptám se, jestli máme nějaké usnesení. Nemáme, čili budeme hlasovat o původně navrženém usnesení po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 23, 10 proti, zdrželo se 0, návrh byl přijat. Dalším bodem jsou tisky týkající se majetku. Poprosil bych předkladatele pana místostarostu Zemana, aby si je tyto body uvedl a poprosím o nepolitické uvádění. Děkuji. A děkuji slovo o slovo budoucí zjevní služebnosti inženýrských sítí popsáno v důvodové zprávě, je to 314. Otevírám rozpravu, hlásí se někdo, nehlásí. Děkuji, uzavírám rozpravu. Zavření zvukového signálu, prosím, otevírám hlasování bodu číslo 8, kde prosím pro, proti zdržel se. Prosím, se 4, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Bod číslo 9. Znovu odvědění věcného premiéra pozemku číslo 221/1, popsáno opět v důvodové zprávě, standardní materiál, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, nechám hlasovat pozemní zvukového signálu. Pro 33, nikdo se nedržel, nikdo nebyl proti, děkuji. Dále otevírám materiál číslo 10, smlouva o řízení služebnosti inženýrských sítí pozemkům společnosti CETIN, opět popsáno v důvodové zprávě, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, nechám hlasovat podle mě zvukového signálu, kde pro, proti, zdržel se.
Nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, děkuji. Dále materiál číslo 11, 08 budoucího řízení ve samozřejmě společnosti IPR distribuce, opět obdobný materiál, otevírám rozpravu. Nikdo se nehlásí, končím rozpravu, nechám hlasovat, kde prosím pro, protože zdržel jsem. Pro 33, proti nikdo, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 12, obdobný materiál v predistribuce, opět popsán v důvodové zprávě, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, nikdo se nepřihlásil, takže dám hlasovat pozorní rukou signál, že pro, proti, zdržel se. Pro 34, proti nikdo, nikdo se nezdržel, děkuji, materiál je přijat. Materiál číslo 13, odstranění duplicity vlastnického práva k pozemkům, číslo 1055 a tak dále, jak jsou popsány, popsáno v důvodové zprávě. Otevírám rozpravu. Nikdo se nehlásí, takže ukončuji rozpravu, dávám hlasovat pozorní rukou signálu. Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, materiál je přijat, děkuji. Dále materiál číslo 14, vykoupení pozemků Sodulky v katastrálním území Sodulky, zastavení stavbami a komunikacemi v majetku městské části. Standardní materiál, který bývá periodicky na zastupitelstvu hlavního města, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, nechám hlasovat, kde prosím pro, proti, zdržel se. Pro 33, proti nikdo, nikdo se nezdržel, materiál byl jeden nehlasoval, materiál byl přijat, děkuji. Dále následuje materiál zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části Praha 13, otevírám rozpravu, děkuji. Takže pan zastupitel Mucela, prosím. Děkuji za slovo. Dovolte mi vysvětlit, proč se v tomto bodě zdržím. A nebude to myšleno nějak konfrontačně, nicméně došel jsem k závěru, že ne vždy jsem jako člen kontrolního výboru měl dostatek podkladů k tomu, abych byl schopen adekvátně posoudit to, o čem bych měl hlasovat. A mám na mysli především jeden bod, který se týkal problémů, které nastaly v souvislosti s neuveřejněním smlouvy ohledně projektu Trenéři do škol. Tady v tomto bodě jsem na kontrolním výboru neměl dostatek podkladů a teď mám na mysli písemných, ne, že mi to někdo přijde ústně vysvětlit, abych mohl posoudit, zda s navrhovaným řešením problému souhlasím nebo nesouhlasím. A tak se i v tomto bodě zprávy o plnění usnesení zastupitelstva městské části Praha 13 zdržím. Děkuji za pozornost. Tak děkuji, končím rozpravu. Po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23 zdrželo se 11, nikdo proti. Děkuji. Dalším bodem dotazy a interpelace. Pan zastupitel Hejčín. Mám prosím dotaz, respektive interpelaci. Směrem, zaznamenal jsem, že městská část má zájem prodávat před zahrádky obytnou různým bytovým družstvům tady například vlastně ty struhy nebo ty různými spraje. Chci se zeptat, ono je asi zjevné, ale aby to zaznělo, protože jste měl na to od některých občanů, jaký je záměr prodeje těch předzahrádek a zda už městská část, ačkoliv to ještě musí samozřejmě jít jako přes magistrát, jestli městská část už má nějakou, nevím, cenovou mapu nebo cenovou nabídku za metr čtvereční pro ty jednotlivé bytové družstva a SPJčka. Tak dlouhodobě zájmem vedení městské části, a to myslím historicky bylo to,
aby uživatelé, respektive lidé, kteří vidí v těch SVČkách nebo v těch družstevních domech, měli možnost ty zahrádky si upečovávat a starat se o ně. Historicky byl problém v tom, že se ze strany magistrátu, ale to opravdu není ze strany aktuální situace na magistrátu, jsme se setkali s tím, že nám bylo řečeno, že prostě nelze tyto přezahrádky scizovat jinak než za tržní cenu, respektive za cenu, která samozřejmě je pro ty lidi, kteří si přezahrádky chtějí opečovávat, nepřijatelná. Přestože je v zájmu všech vlastně jak městské části, protože ta zahrádka by zůstala samozřejmě, protože zůstanou veřejným prostorem, tak i ze strany těch zájemců, aby z hlediska třeba obdržby a z hlediska toho, že prostě tu přezahrádku si chtějí vytvořit obrazu svému, tak aby tomu tak bylo. Tak my jsme se setkali s tím, že to jaksi není údajně možné. Nyní v zásadě za to jsme se k tomu dostali tak, že jsme zjistili, že lze za jistých okolností v aktuální situaci, která na magistrátu je, vykládat tuto problematiku tak, že by bylo lze ty přezahrádky nějakým způsobem nechat buď to za symbolickou cenu nebo za nějakou přijatelnou pro ty uživatele, takže jsme oslovili ty dotyčné dopisama s tím, že chceme vyhodnotit, kolik vlastně těch zájemců bude. A potom chceme taky vyhodnotit celý ten problém z hlediska ekonomického, kde pravděpodobně se budou muset dělat nějaké oddělovací, budou se dělat oddělováky, geometrické plány a tak dále, takže i ty náklady jsou vzniknou. A potom samozřejmě zvážíme to, jakým způsobem k tomu přistoupit, jestli ty náklady se nějakým způsobem rozdělí mezi ty zájemce, nebo jak k tomu vlastně přistoupit. A musíme nejdřív zjistit, jak to vlastně bude, kolik zájemců bude a jaká je jako bude hlediska ekonomická, pak se samozřejmě vrátíme na magistrát, respektive ten problém projednáme tady, jakožto návrh, a vrátíme se na magistrát, aby si za těchto podmínek souhlasil. Cílem je to, aby občané měli možnost se postarat o ten prostor, který je přidalý k těm jejich nemovitostem, respektive k těm domům, a aby to bylo za cenu, která je plně přijatelná, nikoli za cenu parcely, která by byla, řekněme, tržní. Takže je to rozhodně služba občanům v tomhle případě. Děkuji, končím bod dotazy a interpelace, nemám nikoho přihlášeného, dalším bodem je bod různé. Hlásí se občan do bodu různé. Dobrý den, vidíte tady reakci nás zatáhla velmi krátký konec provazu, ale jako pokud se ta výšková budova u nových budových metra postaví, tak budeme zařízení zřejmě na věky. A nám to jaksi určitě i nám to jaksi budou mnozí vyšší, tak nevím, jestli by se chtěla něco udělat, ať to vedení Prahy 3 a zváží. Děkuji. Děkuji, končím bod různé, končím dnešní zastupitelstvo, těším se na zastupitelství v prosinci, na shledanou. Děkuji.